Je tady někdo, kdo vůbec okolí nic nečet? Ani tu nejstručnější nebo stručnou? Ne, učení a čete aspoň tu hustou a tu stručnou. Já ne, já určitě. Ne, vůbec nic, jo? Vůbec. Ani ně. Ani ně. Dobře, nevadí. A tu podrobnou budu přičet do konce. Vedněte ruku. Dobře, čili myslím si, že bude dobře začít právě heslama, protože to je úplně vypreparovaný všechno, co jaksi mě během let napadlo a co jsem vydiskutoval s těmi kamarády a přáteli a tak dále. A začneme tedy od toho nejprimitivnějšího, těch základů, a pak to můžeme postupně pitvat do těch jemnějších detailů, a pak až nás to úplně unaví k smrti, tak to nějakým způsobem končíme. A rozhodně teda budu vděčný za jakýkoliv otázky, připomínky, námitky a tak dále, protože jsem na to zvyklý z vědy, kde když se udělá nějaká práce, tak se vždycky podrobuje oponentuře odborníku, možno. A když ta oponentura dopadne dobře a ty námitky nejsou vážné a ukáže se, že v tom díle nebo v tom výzkumu nejsou hrubý chyby, tak je to akceptovaný a pak se podle toho dokonce něco může udělat. Tak vypadá práce v aplikované vědě. Já jsem nikdy základní vědu nedělal, matematiku nebo fyziku, ale vždycky aplikovanou, čili musela mít nějaké reálné výstupy, které budou použitelné. A toto se mi bude úplně stejným způsobem, protože já to ani jinak neumím. Já jsem prostě člověk takhle nastavený a můj vzdělání technický, jsem inženýr elektrotechniky, kybernetiky, elektroniky a tak dále. Ale o politiku jsem se začal zajímat tak zhruba před 7-8 lety, protože když jsem se jaksi rozhlédl okolo sebe, tak jsem zjistil, že spousta věcí funguje nejdřív divně, pak nepochopitelně, a to mě samozřejmě dráží, že něčemu nerozumím, tak se to snažím pochopit a nastudovat. Takže jsem mnoho let studoval politologii, ekonomii, právo, sociologii a tak dále. Ne nijak tak, jak je to ve škole, ale prostě to, co mě zajímalo. A z toho jsem si vytvářel jaksi obraz toho, jak by to, řekněme, mohlo vypadat nebo mělo vypadat tak, aby vznikl systém trvale snesitelného, snesitelnějšího soužití lidí, podle mě občanů. Zajímáme se zatím jenom o Českou republiku, to znamená občanů České republiky, tak, aby byl efektivní, aby nikoho zbytečně netýral, netrápil a hlavně nevytíral a nezotročoval, aby byl možný rozvoj svobodných tvůrčích sil. Ono to zní velmi pateticky, to, co říkám teď zrovna, ale bez jakéhosi patosu a bez jakýchsi vyšších ideí nemá smysl takovýhle dílo dělat. Musí to být opřeno o něco, co má jakýsi přesah i do budoucnosti. A rozhodně je potřeba zvažovat všechny ty věci tak, aby byly přijatelné pro další generace. Ale já jsem trošku předeběh, jestli už se natáčí, asi ano, tak bych se rád představil, já se jmenuji Jan Kroutek a bydlím tady nedaleko u Hradce Králové v jedné vesničce. A moje rodina byla 300 let dozadu sami sedláci, sami zemědělci. Což souvisí s tou knihou, o které jsem nedávno před chvilkou mluvil s Rudolfem Dvořákem Slovaní, protože mi to velmi oživilo, jak to všechno možná bylo. Takže původem jsem selského rodu, ale to jsem vlastně první kluk z té rodiny, který se utrhl a šel studovat techniku, a to proto, že jsem si potřeboval postavit bedny a zesilovač, abych mohl hrát bedny. Takhle je to prostě je srandovní. Ale velice se mě to zalíbilo, ten obor elektrotechnika, a vystudoval jsem jako průmyslovku, tak potom vysokou školu elektrotechnickou a zabýval jsem se kybernetikou hodně a podobně. A kybernetika je zajímavá věda v tom, že je to vlastně věda o záporných zpětných vazbách, mimo jiné. Otcem kybernetiky je považován Norbert Wiener, který vlastně napsal knihu Kybernetika. Je to nejen o řízení technických systémů, což je mě samozřejmě blízký, ale i společenských. Takže to vzdělání kybernetické mě určitě ovlivnilo.
možná, že ho vycítíte i z dikce té, té ústavy. Jinak vás tady všechny moc vítám, Hradci Králové. Chtěl bych taky poděkovat našim kamarádům a sponzorům panu Zdeňkovi Remcovi a panu Ondřeji Michálkovi, kteří nás, který nám pomáhají a hlavně nám umožňují konat tu konferenci tady u nich. Za to moc, moc děkuju, protože to není snadné získat takové prostory a takový komfort, jaký si ani snad nezasloužíme. Takže ještě jednou děkuji Zdeňku a Ondřeji. Tak, pustme se do toho. Proč koule? Samozřejmě, když jsem začal sepisovat ústavu suverénních občanů České republiky, tak jsem si říkal, je potřeba mít nějaký jednoduchý, primitivní název, něco takového jako údebního. Aby to mělo trochu hlavu a patu, aby to bylo jedno slovo, a je to, aby to bylo něco, za čím se můžou lidé, obyčejní lidé, jako jsem já, sjednotit. Čili smyslem koule nebo ústavy suverénních občanů České republiky je vlastně vytvořit dokument, který bude definovat stát občanů České republiky a aby se za tou ústavou a za tím státem mohli lidé sjednotit, aby řekli, ano, tato ústava, to je naše ústava. To my jsme si dotvořili, pár lidí to sepsalo, pár lidí to zabrousilo, spousta lidí to vyleštilo, ale my, nám se to tak líbí, že to chceme. A chceme stát, který bude podle této koule, podle této ústavy. To je ten hlavní zámysl. A pokud se nám to podaří, tak se nám podaří neuvěřitelně veliké dílo. Určitě se to nemůže podařit jenom mně. To nemůže psát nikdy jeden člověk, jednak taky proto, že jak jsem naznačil, tak já jsem prostě z jednoho oboru a z jednoho kusu společnosti. Já jsem v podstatě sedlák, jsem technik, inženýr, ale občas se setkám, řekněme, s lékaři, protože to je součást mé práce, ale spousta jiných oborů a tak dále, prostě je mi cizích a tak dále, takže je potřeba, aby na té kouli pracovalo mnoho lidí z mnoha oborů, aby mohli přijmout za vlastní. Aby řekli, ano, i toto je, to, my jsme to dotvořili, my jsme tomu dali taky něco, co je podle nás a my to chceme. Čili nejdůležitější věc, kterou je potřeba si dneska uvědomit, že tvoříme něco, co má lidi nikoliv rozdělovat, ale sjednocovat. A má to sjednocovat zejména takzvaný střední stav, o kterém bych nerad mluvil, protože definice je spousta různých a některé jsou docela hloupý. Ale mám tím na mysli lidi zejména žijící se vlastní prací a je to úplně jedno, jestli jsou to zaměstnanci nebo podnikatelé. Není pravda, co se občas objevuje v médiích, že co podnikatel to zhodí a já nevím, co všechno spekulant, tak to je prostě lež, tak to není. Je spousta podnikatelů a firem, kteří nás živí v podstatě, organizují nám práci, vymýšlí, co se bude vyrábět, jaké služby budou poskytovat a tak dále. A bez nich, bez této soli, této země, my jsme byli zcela ztraceni. Takže musíme chránit jak poctivé zaměstnance v užitečných službách a výrobách, tak poctivé podnikatele v užitečných výrobách a službách. Koho nechceme chránit, to jsou křiváci a paraziti. Půjčuji si tyto dvě slova od pana doktora Františka Koukolíka. On tyto pojmy používá a má je dobře definované, tak proto si dovoluji je také použít, protože těmto lidem my nefandíme. Zejména těm parazitům a těm, kteří klidně lžou, podvádí, kradou, loupí, manipulují, vydírají a myslí si, že ostatní lidé jsou od toho, aby jim sloužili. Nic takového nemůže být pravda. My, když se podíváme na současné státy, i ty takzvaně demokratické, tak nahlédneme, že v těch státech ještě pořád zachovala jako červená nit, se tam neustále táhne, hlavní otázka moc. Mít moc nad druhými lidmi, ať už moc jaksi díky armádě, policii a tak dále, anebo díky penězům. Obojí je něco, co vůbec nepotřebuje. My nepotřebujeme nad sebou žádnou vládu, žádného panovníka.
My potřebujeme mít lidi, kteří nás budou sjednocovat v tom, že budou mít dobrý nápady, že to s náma budou myslet dobře, tak takový lidi si zvolme, aby něco rozhodovali i za nás, něco málo, s tím, že vždycky si ponecháme zápornou zpětnou vazbu v tom, že budeme moci kdykoliv odvolat. Kdykoliv. A dokonce by se těm dobrým lidem mělo i ulevit, protože budou vstupovat do politiky s tím, že byli zvoleni, mají tedy mandát občanů, a kdykoliv se začnou chovat hloupě, nebo nemorálně, nebo nebudou dodržovat své sliby, tak je lidé můžou odvolat a jim se uleví. Oni se nemusí nijak prostě zprofanovávat, nemusí se té své funkce držet zuby nechty, protože vesměs to budou lidi, kteří přijdou z občanských povolání, které jsou užiteční, z podnikání, které jsou užiteční, takže se mají kam vrátit. Nejsou to takzvaní politici profesionální od narození. Před tím bych velmi varoval, protože kdo nikdy nestál u ponku, nespustil pluh do půdy a nezoral pole, kdo nikdy nestloup špačtí budku Petře, tak ten by nám nikdy neměl říkat, co máme a nemáme. Takže byl bych strašně rád, aby lidi, kteří se budou starat o stát, a já stát chci a myslím si, že je potřeba, ale jiné koncepce, tak chci, aby tito lidé měli za sebou nějakou praxi v užitečných oborech. A to je v té podrobné kvůli, v té podrobné ústavě změněno. A myslím si, že bez toho ty lidé nemají dostatek vyzrálosti, životních zkušeností, které jsou nezbytné k tomu, aby mohli dělat rozhodnutí za nás. Některé rozhodnutí prostě musí někdo udělat za nás. Je to nepříjemné, že to tak vůbec musí být, ale nedá se nic dělat. Ale pak, mějme tyto lidi zvolené a nechcou vždy odvolatelné. Čili ten princip volení a odvolatelný je velmi bazální, základní a nelze z něho slevovat. Samozřejmě námitky oponentů budou, přece nebudeme volit kdejakého policajta a úředníka, teda nemusíme. Lidé, kteří nebudou mít rozhodující roli v té společnosti, čili nebudou rozhodovat, ale jenom budou vykonávat něco, co jim bude ukládat ústava a zákony, tak ty nemusí být voleni, ale ty budou vybíráni ve veřejných výběrových řízeních. To pak nevadí. Ale ti, kteří mohou konat rozhodnutí, což je třeba prezident, když bude, nebo předseda centrální výkonné rady, tak tito lidé mohou dělat rozhodnutí, a pak vždycky musí být volený a vždycky musí být odvolatelný. Další jaksi sorta lidí, kteří konají rozhodnutí za nás a o druhých, což je velmi ošemetná záležitost, jsou soudci. Podle mého soudu by soudci měli být vždy volení a vždy odvolatelní. A ne, že budou mít svý místečko na věky věku. To tak nemůže být. Ale nemohou být odvolatelní někým konkrétním, ale občany České republiky. Nebo v podstatě za region třeba a tak dále, ale rozhodně nemůžou mít své místo na věky věků a musí se vlastně zodpovídat jedinému suverénu, a to je lid této země, čili občané České republiky. I v naší stávající nedokonalé, ale nepochybně v mnohem dobře míněné ústavě je napsáno, že jediným suverénem je lid, ale tak je to v tom článku, myslím, 4 nebo 5, pokaženo v tom, že lid vykonává svoji moc skrze politické strany. To je tragédie. Politické strany měly v historii své dobré opodstatnění, proč ne? Nemusíme je hned jaksi likvidovat a ohazovat blátem, ale nemohou mít moc, protože jsou to úzce zájmové skupiny. Když bude vládnout strana zemědělců, ať střílím do vlastních řad, no tak samozřejmě ty budou chtít zákony a všechno tak, aby to nahrávalo zemědělcům. Když to budou dělníci, tak dělníkům. Když to budou advokáti, tak advokátům. Když to bude lékařů, tak lékařům a tak dále a tak dále. Stát ale nepatří ani jedním z nich. Stát patří všem. Od těch nejchudších až po ty nejbohatší. A jak jsem říkal před chvilkou, je třeba dělit lidi na ty, kteří dělají užitečnou práci, a je úplně jedno, jestli je to dělník, který zametá dům. Vážíme si ho, je to nesmírně důležitý člověk, nebo ředitel velké firmy,
jsou to poctiví lidi, jsou to naši lidi. Musíme se jich umět zastat, musí se cítit v této zemi bezpečně, musí mít chráněný svůj legálně a legitimně nabitý majetek. Rád bych se to rozdělil, jak já si definuji legitimitu a legalitu. Legitimita vychází ze zvykového práva, řekněme z křesťanské morálky nebo z morálky, kterou nám vštípili naši rodiče, škola a tak dále, přátelé. A to je legitimita, ale legalita je to, co je napsáno v legislativě. To, co je napsáno v legislativě. A mezi tím může být velký rozdíl, protože už jste si jistě všimli, že některé zákony jsou napsány tak, že jim zaprvé nerozumíme. Často jim nerozumějí samotní právníci a soudci, což je tragické. Navíc jsou psané zmatečně se všakými přílepky, kde v zákonu o potravinách bude klidně nějaký si přílepek o třeba akciových společnostech. A tak dále, to si teď vymýšlím, ale prostě toto zmatení je velmi chybné. Proto už v ústavě musí být napsáno, že veřejná služba zákonodárná má povinnost udržovat datovou bázi zákonů, jednak nějaké papírové podobě, ale rozhodně v elektronické podobě, a to nejlépe v jazyce HTML, což je jazyk, který umí ty odkazy, na to jste zvyklí z internetu. Takže nebude nutný se neustále hrabat ve stohu zákonů. Mimochodem, v České republice je zhruba 10 tisíc zákonů. 10 tisíc zákonů. To je informace, kterou mám od pana doktora Radoslava Štědroně z Ostravy, který učinil zdvořilý dotaz na ministerstvo vnitra s otázkou, kolik že to máme zákon. A odpověď zněla takto. Pozor, nevíme. Oni to neví. Oni odpověděli, že nemají povinnost tuto informaci jaksi udržovat a vědět a tak dále, ale že odhad je, aspoň teda byli přivětili v tom smyslu, že řekli odhad je kolem 10 tisíc zákonů. Mám někde takový plakát, kde je Winston Churchill, kde říká, že 10 tisíc zákonů spolehlivě zruší jakýkoliv respekt práva. Přesně to se u nás stalo, protože náš právní systém je zaplevelen, neuvěřitelné množství zákonů, které jsou často i v rozporu, že nikdo to nehlídá a není schopen to ani uhlídat, aby byly konzistentní. 10 tisíc zákonů udržet v konzistenci je podle mého soudu nad lidské síly. Ale pozor, neznalost zákona neomlouvá. To nadále platí. Takže zde máme obrovský spor, fatální, osudový spor, který nikdo neřeší. Máme 10 tisíc zákonů a když jsme ty zákony vyskládali v papírové formě, tak prorazíme tady do strop. A přesto nás neznalost zákona neomlouvá, čili měli bychom je znát. Nikdo z vás je nezná, já jsem neznají ani právníci, ani soudci. Samozřejmě oni pracují tak, že patřičné zákony si vyhledají a tak dále. Ale když nemáme kompaktní, konzistentní datovou bázi zákonů, tak máme jeden veliký problém. Kromě toho, který jsem naznačil, že neznal zákon neomluvu a nejsme schopni ty zákony pojmout. A to je, že nemáme předvídatelné právo. To je věc, na kterou bychom se měli všichni docela hluboce zamyslet, protože když se dostanete do nějakého sporu, třeba se sousedem jenom, protože jeho větve přečuhují na vaše zahrádku, já to hodně zjednoduším, tak vůbec nevíte, jestli máte možnost se tomu nějak bránit, nebo jestli je tam nějaká naděje na výhru soudního, případného soudního sporu a tak dále. Zřejmě by se jednalo něco vážnějšího než hloupost, ale v jakémkoliv sporu v podstatě nevíte, jak to asi dopadne? A neřeknou vám to dokonce ani právníci, které si platíte. Oni neručí za výsledek soudního sporu. Ne. Kdyby to aspoň bylo tak, že když váš soudní spor vyhrají, tak dostanou své peníze, a když ho nevyhrají, tak nedostanou nic, ale nic takového není. Oni mají šikovný zákon, který platí za takzvané úkony. Těch úkonů je přehršel. Úkony jsou natolik komplikované, protože máme jakýsi správní řád, nebo jak se tomu říká, prostě jakýsi řád, jak se mají ty soudní věci odehrávat. A v tom se normálně lidi nevyznají, takže potřebujeme tím pádem právník na cokoliv. A přesto máme právní nepředvídatelnost, což je skličující při nejmenší. Jak tomu pomoci, jak jsem říkal, datová báze všech zákonů, ale datová báze ústavy
jejího výkladu, prováděcích zákonů a vyhlášek a tak dále, ústavních zákonů, zákonů a jejich prováděcích a tak dále, veřejných smluv, je-li smlouva veřejná, nemůže ji nikdo tutlat. Pokud bude mít něco tajného v sobě, což je možné, protože některé věci jsou strategické, tak ty musí být v dodatcích, řekněme. Může to vás napadnout nějaký jiný systém, ale já jsem přemýšlel tímto způsobem, že tajné věci ve veřejných smlouvách můžou být, ale potom musí být nad nimi kontrola. To znamená, že občané třeba požádají o vytvoření tzv. Občanské komise, ti lidé se zaváží do smrti mlčenlivostí a zkontrolují, zda ty tajné dodatky jsou v souladu s ústavou. Že to nejsme schopni zkontrolovat, protože jsou tajné. A když vydají verdikt, že je to v pořádku, tak se uklidníme. Ale můžeme to udělat za další půl roku znova a tak dále, protože nic nám v tom nemůže bránit, protože jediným suverénem z ústavy musí být suverénní lid, suverénní občan. Takže tajné dodatky ano, ale musí být kontrolovatelné, musí to být chráněno těmi procesy, ale nelze mít tajné zákony například. Nesmysl, že? Zákon je o to, aby se jimi lidé řídili, a ne o to, aby byli tajné. Takže my máme už v stávajícím systému spoustu nesmyslů. My vůbec nevíme, jak fungují naše zpravodajské a výzvědné služby a tak dále. Neříkám, že to musí být každý občan, ale musí to být někde popsáno. Musí to být kontrolovatelné, jak to funguje. Pokud jste četli, myslím, tu nejpodrobnější verzi Koule, čili Ústavy suverénní občan České republiky, tak tam je vytvořený jiný, trošku jiný nebo rozšířený systém, než je běžný, který vychází od Montesquieu, a to je nejenom moc zákonodárná, soudní a výkonná, což je základem každého státu, je to v pořádku, a jsou ortogonální, tyto instituce jsou nezávislé, musí být. Tak já jsem třeba ještě dvě, informační a finanční. A každá z těchto institucí tvoří základ demokratického státu a nelze je rušit. Ale můžeme rušit všaké výzkumné ústavy, které budou definovat, jak křivé mají být salátové okurky. Takových institucí je mnoho a rostou jako houby po deště, je to jenom zašívárna pro všaké nemakačenky. Takže to musíme mít možnost rušit, co to všaké neziskovky, to je neurastenický bod, který nelze jaksi nepostihnout. Takže možná, že jsou neziskové organizace, které jsou užitečné a mějme je, proč ne, ale nemohou to být zašívárny pro všelijaké parazity. Tak. Čili máme-li pěti, to umyslně lichý systém, pět základů demokratické republiky, jsme přidali ty dva další pilíře, a to je nikoliv moc, ale především služba, pak odpovědnost a pak teprve moc. Toto hierarchie musí být striktně dodržována pro každého. Pro prezidenta jako pro starostu obce. Ano? Starosta je od toho, byl volen občany své obce pro to, aby jim sloužil, což je čest, samozřejmě. To není pejorativní. Zvolí si ho, protože mu věří a je odpovědný. Respektive je zodpovědný, což je lidská vlastnost, a je odpovědný, což je v podstatě stav, kdy on odpovídá za to, když by něco udělal špatně. Nejspíše, když něco udělá hodně špatně, tak ho ti občané odvolají. To bude asi všechno. Samozřejmě ústava Koule zakazuje trest smrti natvrdo a na věky, protože trest smrti je nejvíce využíván v době všech politických převratů k likvidování politických odpůrců. Těch zločinů skutku hrdelních, které se pak dějí za stavu, kdy demokracie funguje, je tak málo, že se nevyplatí mít v ústavě tuto veš, jinak to nemůžu nazvat, která bude, nebo může být zneužita. Může být zneužita k zastrašování občanů, když se veřejná služba zbaví veřejné odpovědnosti a přivlastní si pouze veřejnou moc. Toto, když se stane, tak je to tragédie. A samozřejmě můžou nastat procesy, které by vedly k tomu, že by byli lidé opravováni jenom proto, že mají jiný názor. To už historie mnohokrát
potvrdila, že to tak je, a proto trestnictví v žádném případě nemůže být. Ale vězeňství nemůže být vycházka růžovou sadem, nebo vězení nemůže být vycházka růžovým sadem, a kdo je právoplatně odsouzen, tak předpokládáme, že je odsouzen právem, ale taky může být odsouzen neprávem. Může se to stát proto, že soudí pouze lidi a ti jsou chybující. Takže, aby systém vězeňství byl humánní, ale účinný, tak musí být povinnost vězňů pracovat na všech úrovních. Já jsem někde psal jakýsi článek, esej takovou o tom, jak by to mělo být hierarchizováno, a rozdělil jsem to na 4 stupně, kde nejmírnější, řekněme, pro řidiče, který někoho srazí, protože ho přehlídl. Ti to neudělali umyslně, ale co odsouzení. A ve smyslu jsou to slušní lidé v podstatě, kteří prostě jenom měli smůlu. To se může stát každému z vás. Není důvod takové lidi ve vězení nějak trápit a týrat. Dovolenou a tak dále. Návštěvy rodiny a podobně, aby se nevytrhli ze svého sociálního prostředí a tak dále. Ale s povinností pracovat. A ti, kdo jsou zvyklí pracovat, ti, kdo nejsou zvyklí parazitovat, jsme u toho, tak jim to vůbec nebude vadit, dokonce jim to v té pase bude lepší utíkat. Já bych, když bych se dostal do vězení kvůli ničemu takovému, tak bych prosil o tu práci, aby mi to utíkalo. Takže slušný lidem nemůže práce vadit. Samozřejmě, že čím vyšší stupně, čím přísnější stupně za větší zločiny, tak tím delší třeba pracovní doba a tak dále. Z diskuze třeba s panem doktorem Štědroněm, který byl zastáncem ne přímo trestu smrti, ale toho, aby bylo možné je jaksi třeba referendem nastolit. Já jsem i proti tomu. Možná se mýlím, ale mám k tomu tyto důvody. Jestliže budeme mít opravdu kriminálníky, kteří se nezastavili nikdy před ničím a ani se nezastavili dokonce ani v tom kriminále, stanou se z nich jakýsi kápové. Jsou to většinou takový ti svalnatí, pánové z IQ pod 80, tak ti se stanou kápové a velitelé pomalu v těch vězeňských části a podobně. A ty budou velmi spurní. A budou určitě odmítat ty práce, protože nejsou zvyklí pracovat. Jsou zvyklí rozkazovat, vydírat, týrat, trápit, vraždit a tak dále. A když se nebudou chovat podle vězeňských řádů, tak budou na samotku na den, s poloviční dávkou vody a jídla. A když druhý den odmítnou, tak se jim ta půlka změní na další půlku. A tak dále. Takže oni se odsoudí k smrti sami. My si nebudeme špinit s nima ruce. Ano? Když budou tak spůrní, tak ať tam umřou. Nemám problém. Nemůžeme chránit kdejakýho ničemu. Protože když se dostane i do ty štírky, do toho nejhoršího kriminálu, slušný člověk, protože někdo na něj něco narafíčí, to se může stát taky každému z nás, když tady děláme to, co děláme. Protože my se snažíme ten systém změnit a mnohým lidem nesmírně nepohodlí. Takže se za pár měsíců, možná let, můžete dozvědět, že já jsem vrah, nebo že znásilňuju malý holčičky, nebo já nevím, nějakou, jsem někoho okrad strašně. Nesmysly, který někdo vykonstruuje, ale podá všechny mazané falešní důkazy a zničejí mě, zabijou mě v podstatě. Nevadí. Nebude jim to nic platný. Protože vy to, co tady dneska probíráme, a jste spolutvůrce, budete spolutvůrce, tak to budete distribuovat dál. Takže jim zabít pirotka je skoro zbytečná patárie. Navíc ještě by udělali mučeníka. To je takový hloupost. Ano? Oni budou používat nějaké jiné špinavé triky, které já nedokážu vymyslet, ale asi to nebude takhle primitivní. Rozhodně mě budou poslouchávat a budou mě všelijak šikanovat. A nejenom mě, možná i vás, protože se to účastníte. Buďte na to připraveni a unesete to. A když to neunesete, tak se toho vzdejte. Zachovejte se pro své rodiny a tak dále. Nemusíte být obětmi. Není třeba. Ale co je potřeba, je dostat naše myšlenky mezi lidi. Mezi většinou. Takže ještě, abych se vrátil k tomu ještě to dobře říkám. K tomu kriminálu, takže obzvláště odporní zločinci se odsoudí sami. A aby se vysvobodili z té práce, protože to nenávidějí, tak můžou požádat oficiálně eutanázii a jejich orgány budou darovány slušným lidem. To, o čem teď mluvím, vypadá nesmírně sadisticky a krutě, ale nebyl jsem schopen vymyslet nic lepšího na ty nejodpornější zločince.
Protože, jak říkám, když se dostane do toho kriminálu toho nejtěžšího slušného člověka, tak ten bude pracovat, nebude dělat kázeňské problémy, nebude se snažit být hegemonem v té vase a nějak to tam prostě odkroutí. Kdykoliv má možnost požádat o revizi svého procesu, pokud se najdou nové vážné důkazy v jeho prospěch a tak dále a tak dále. Ale trest smrti prostě ne. Dobrá? Já jenom teďka maličko z té vody bych neubíral. Jo, to můžu vyznat. Dobře. To vylačte to, to je na leštičí. Ano. A ty, co budou leštit tu ústavu, tak vymyslete to tak, aby ty lidi, kteří budou skurní, tak aby byli donuceni přestat být skurní, anebo ať požádají o tu eutanázii, ale jiná cesta s takovým asi nebude. Nebo až si odklikají svůj trest, u nás je, myslím, nejvyšší trest 25 let. Že? Ne, do životí, do životí. Ale těsně předtím je na sebe. Takže, ano, prosím. Můžu jenom tak drobnou připomínku, jsem si právě říkal, že to, jak jste říkal, když by v podstatě nějaký vězeň, který si neváží život, takže třeba zabije dozorce tím pracovním nástrojem a uteče, tak ten by pak měl být podle mě už úplně mimo práva prostě, když ho někdo chytí a... To je, ano, samozřejmě, když uteče, tak po něm budou policajti, vojáci, vězeňská zůta střílet, že ho zabijou, žádná škoda. Ale jde o ten proces popravy, ten chci eliminovat. A i tento člověk se musí odsoudit tímhle způsobem. Samozřejmě byli odsouzen třeba na 25 let a zabije dozorce, no tak bude na doživotí. A on pak bude možná dělat ještě větší problémy, protože bude ve velmi beznadějné situaci. A tím se přivede do toho procesu vyhladovění, když to mám říct takhle primitivně, sám. A o tom jde. Aby jsme si my nešpinili ruce s takovýma ničema. Ano? My nebudeme nikdy s nadšením čekat někde u gilotýny, až to spadne dolů. Proč? Tomu, ať nás nikdo nenutí. Vraždit svých odpůrce nepotřebujeme. My se potřebujeme ubránit svým nepřátelům. Proto potřebujeme armádu, policii a domobranu. Proč domobranu? Domobrana, když uvědomíte, že armáda, policie a vězeňská služba jsou pod centrálním řízením, tak i když demokracie bude velmi dobrá, budou tam zpětní rozdělství, tak my nevíme teď předem, jestli se to nemůže nějak zvrhnout. A bohužel dějiny ukazují, že se vždycky zvrhlo všechno. Tak my musíme mít ještě nějaký další pojistky, další a další. A jedna z těch pojistek je komunální domobrana. Komunální domobrana je domobrana, která vzniká jedině a výhradně na komunální úrovni nebo municipální obcích nebo ve čtvrtích větších měst. Je volená přímo občany odvolatelná a má několik málo privilegií. Jedno z privilegií občanské domobrany nebo komunální domobrany je právo homogenní eskorty. Co to znamená? Když domobrana se neznelíbí panu prezidentovi třeba nebo nevím, komu mocnému ministru obrany, tak tam pošle třeba policajti dvě spacifikovat. Něco na něm straže. Takže člen domobrany je zatčen policií, proč ne? Ale on může říct, vyžaduji homogenní eskortu k soudu. To znamená ne, že pojedeme vaším policejním autem někde lesem, kde mě odprásknete, ale moji kolegové z domobrany mě doprovodí k soudu. A je to. Toto právo musí mít také policista, když bude mít konflikt s domobranou, protože policista může zrovna krást švestky na zahradě a domobrana to bude a prostě ho zatkne. A on taky může říct, já jsem policajt, já chci být dopraven k soudu s policistem. Proč ne? Totéž vojáci. Vojáci musí být taky takhle chráněni, aby na ně nemohli policajti nebo domobrana něco narafičit. Takže mluvím o všech, tak jako nikdo není svatý, ani domobrán, ani policajti, ani vojáci. Rozhodně ne úplně všichni, ale ty instituce jsou pořád. A mluvíme dál o té domobraně, protože armáda, policie, to je na další diskuzi. Tak další privilegium domobrany, komunální domobrany, je právo přednostní audience. Já to pak popisuju v té polovině česky, protože to jsou cizí slova. Prostě a dobře, když domobrana se usnese, že pan ministr obrany se chová jako idiot, tak mu pošle nótu, že žádá o audienci, o přijetí, osobní přijetí. A on, když se na ně dotýkne, nevykašle, tak oni tam smí přijít ozbrojení
A když se ochránka pana ministra postaví proti, tak je můžou bez problémů postřílet, protože ústava je chrán. Takže nedoporučoval bych to žádný ochránce, aby jim bránil. On tam přijde ozbrojení a promluví si s panem ministrem. Ne, že ho můžou zastřelit, samozřejmě, že ne. Jsou to jenom občané. Ale díky médiím, který k tomu povinně, veřejnoprávní média, musí přijít a natočit celý ten rozhovor a celý to jednání, tak se dosáhne toho cíle té domobrany. Že se dostane mezi lidi to téma, který tady běžně v této zemi je zdutlený. Ale domobrana řekne jasně panu ministru, když si to představíme tak a tak a tak, se píší komuniké, to zveřejní, a domobrana může jít domů. Když pan ministr bude tvrdák a řekne ne, prostě ne, se píšem to, no tak se nemá nic dělat, odjede domů. Když budou měky, tak vede domů za pár hodin. Když budou tvrdý, tak tam vydrží několik dní, což je princip, který je poukaný od církve konkláve. No? Oni prostě musí být tak umanutý a tak prostě přesvědčený o své pravdě, ta domobrana, že to tam vydrží, kdyby měl můžit hlavit. To je vyvažování pořád. Vyvažujeme moc, ano, to je důležité. Takže právo přednostní audience je strašně důležitý, protože pak si žádný úředník, a přiznejme si to, prezident je úředník, nemůže vyskakovat a říct, já prostě kašlu na nějakou domobranu. Je to totiž jediná silová složka lidu, která nepodléhá centru, proto tu domobranu potřebujeme. Samozřejmě se může i domobrana vymknout z kontroly občanů. To je další věc, kterou já velmi propaguji. Nelze bránit občanům ozbrojování. Samozřejmě nemusí mít každý doma tank, ale ozbrojení, lidé, evidovaní ozbrojení, jsou zodpovědní. Ti nemůžeme tak někde střílet, protože je zbraně evidovaná, okamžitě se na ně přijde velmi rychle. Když já třeba mám zbrojní průkaz a je zajímavý, že otisk mého revolveru, to znamená výstřel kontrolní, a to roubkování na tom projektilu nikde není uloženo do databáze. Nevím proč, je to hlupost. Zatímco všechny pravidelný časový, nechci říct to slovo, ale nikdy mě nepadá, nenapadá buzerace, že chodíte se ukázat zbraně, oni si přečtou číslo a jdete domů, to nemá žádný smysl. Tak to tam je, ale v kontrolním místě ne. Samozřejmě nemá to smysl pro to zbraní, které nenechávají otisk, v podstatě to nás, ale u těch, kteří mají vývrt, tak to ne. Takže je lepší mít legální zbraně mezi lidmi, legální, protože s těmi kriminální činnost bude konána naprosto výjimečně. Samozřejmě se občas stane, že kluk ukradne táto flintu nebo revolver a postřílí kluku tří. Je to smutné, je to špatně, ale od toho jsou jiné mechanismy, které by tomu měly bránit. Vystřeba rámy, na vstupu škola a tak dále, Je to možné bránit mnoha jinými způsoby, ale jenom proto, že někdy nějaký školák vystřelil své spolužáky, zakázat mít zbraně všem občanům, je absurdní. Protože oni jsou suverénem. Vracím se pořád k jednomu a tému. Prostě beru vážně suverenitu lidu a ne jenom proklamativně. Beru to smrtelně vážně. Není nad námi žádný panovník, žádný Bůh, nic takového. Kdo věří Boha v pořádku, nechci se nikoho dotknout. Ale stát musí být přísně sekulární. Nemůže vládnout žádná církev, žádná ideologie. To všechno máme za sebou a vždycky zatím byly hromady mrtvol a potoky krve. Stát musí být ryze občanský, vždy a za všechno. Takže ozbrojení občané mohou odzbrojit i tu domobranu. Svoji vlastní, když je neposlechne. Oni je odvolají a oni řeknou, ne, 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 my na vás kašle. Teď my máme ty zbraně a my si budeme dělat, co budeme chtít, pak ne. Pak je na těch občanek, aby těch pět chlapců odklíčili a řekli, navalte zbraně nebo vás postřílí. I to musí být v právním systému nějak vymyšleno tak, aby to nebylo možné zneužít, ale aby to bylo možné využít. Proto, aby nám tady někomu nenalost příliš hřebík, aby si nemyslel, že může všem rozhodovat. To je asi teďka čas o to, abych tě poprosil trošku přejít přímo k věci, protože téma je sice důležitý a zajímavý, ale je to mnohem víc. Ale mně je docela zduše proti mě, co si číst a co si můžete přečíst, na co jste možná četli. Ale já dneska si něco vyberu, k čemu bych řekl pár poznámek, anebo si vyberte vy a ptejte se.
nepanování je důležité. No? Nemáme vládců na co, máme jenom služby. Moje pojetí státu jsou, je pojetí veřejných služeb. Stát jsou jenom veřejné služby, ne žádná moc. Oni moc mají jednotliví lidi, ale to je další věc, o který se tady pak někdo bude asi psát, a to je moc neživých institucí. Naprostá absurdita. Policie nemá žádnou moc, nikdy neměla, nemá a mít nebude. Protože to je jenom konstrukt, to je instituce. To je ten barák, to jsou ty auta policajnické, to jsou ty flinty, psací stroje, počítače a tak dále, a tak dále. Je to prostě konstrukt, je to instituce, která je neživá. Neživá entita nemůže nést žádnou odpovědnost. A jakmile někdo nebo něco nemůže nést odpovědnost, nemůže mít žádnou moc. Velmi podobně je to dokonce i s kolektivními entitami, jako jsou třeba ty politické strany. Tam neexistuje osobní odpovědnost. Takže my, když v naší stávající ústavě svěřujeme obrovskou moc politickým stranám, tak svěřujeme moc kolektivním entitám, které neví, co je osobní odpovědnost. Politická odpovědnost je, jak jsem říkal, že mě příště nezvolej, ale než mě nezvolej, tak si můžu otočit stát z hůru nohama. Čili ta okamžitá odvolatelnost kohokoliv veřejnýva je nezbytná. Navazuji v tuto chvíli na důležitou věc, na předchozí projekt v roce 2013, to je veřejně a na internetu do teďka vysí, se jmenuje IVPR, internetový volební program a referenda. Je to vlastně elektronický volební systém, ale nejen volební, odvolávací, referendový. A mnoho dalších rysů má, tak dále, díky němu je možné kandidovat do všech možných veřejných služeb a odvolávat a tak dále. Čili ta rychlost záporných zpětných vazeb při odvolávání je důležitá. Jinými slovy, občanská ústava bez systému rychlého odvolávání lidí, kteří se zpronevěřili morálce nebo svým slibům, musí být velká, rychlost musí být velká. Jinak tomu se stačí obrnit, zabydlet, opevnit a je konec demokracie. Čili stávající systém má hrubou systémovou chybu. My nemáme možnost odvolat nikoho z veřejných služeb rychle. Takže to se musí rozhodně změnit. Tak, asi dobrý, je k tomu něco? Spíš vždycky já to takhle jako překlíknu. Náš stát je svrchovaný pouze skrze suverenitu lidu a nikdy naopak. Pan doktor Štědrý napsal úžasnou knihu, která se jmenuje Suverénní stát, zdroje a tak dále. Velmi dobrá kniha. Ale po určitých diskuzích sám nahlédl, že řekl, suverenita státu je problém. Nemůže být stát suverénní, nejvyšší, protože je to jenom mrtvá instituce. Kdo je tedy suverén? Vracíme se opět ke skutečnému suverénu. A to jsou občané České republiky. Takže toto je v mnoha zemích, ale v naší taky porušeno. Tady se říká, že stát je suverénní, ovšem může rozhodovat, když je tam mrtvá entita, to je nesmysl. A rozhodně nemůžou rozhodovat ani o všem ti úředníci. Úředníci už vůbec ne, protože jsou dneska volení. Jsou jmenováni, takže instrument jmenování bych škrtnul z našeho slovníku. Do veřejných služeb nemůže být nikdo jmenován. Buď to je zvolen, anebo je tam, nebo tam nastoupí díky soutěži, kterým soutěží. Jiná možnost může být. Takže to je co se týče suverénního státu, nebo svrchovaného státu, eliminace ideologií, náboženství a tak dále. Samozřejmě, protože ne všichni jsou věřící v toho Boha, tak dále, protože z toho staly skupinové zájmy, antagonismus, nemůže být. Takže stát musí být ryze sekulární, tedy bez vlivu a moci náboženství a církví zejména a jakýchkoliv jiných ideologických skupin, například komunistů. Ano, neexistuje. Tato vlast a tento stát je majetkem. To je další věc, která v kůli je natvrdo zdůrazněna.
Vlast je majetkem všech občanů České republiky, každého rovným dílem. Nespochybnitelně. Všechno, co není ryze soukromé, to znamená naše ulice, chodníky, lesy a tak dále, všechno, co jakoby patří státu, ale státu nevětí vlastně, patří to občanům České republiky, tak to je náš společný majetek. A možná bychom se docela divili, že bychom sečetli hodnoty všech těchto entit a pak je vydělili našimi 10 miliony. Možná, že bychom se divili, jak jsme každý bohatý, každý z nás. Poslední zametač nádvoř, který je bohatý. Samozřejmě je to takový vlastnictví vláštní, speciální, veřejný, společný a tak dále, ale je to vlastnictví a važme si to. Jinou vlast nám nikdo nedá, než to, co momentálně obrovné hranice České republiky. Měli bychom to učit naše mladou generaci, že je to poklad, za který naši předkové cedili krev. Že je to obrovská vzácnost. Jsou národy, kteří o svoji vlast museli tvrdě a do dneska bojují. Například Izrael. Izrael je v permanentní válce. To my nejsme. Bohužel a bohudík. Proč bohužel? Jsme schůlostní. Jsme neschopní obrany. Vidíme to dneska ve světle imigračních vln, které jsou řešeny přinejmenším rozpačitě. Nechci to téma rozpitvávat, protože je na to málo času a je to náročný téma, protože samozřejmě určitě existují uprchlíci, kteří si zaslouží nějakou péči a ochranu a tak dále, ale pak ještě existuje spousta lidí, které se infiltrují a až nám začnou vybuchovat naše hokejové haly a divadla a tak dále, tak se nemůžeme vědět. To je jiné téma, řekněme. Takže toliko tomu to. Tady toto je důležité, služba odpovědnost do Česu svěřená moc, nesmí to být nikdy naopak. My musíme mít hierarchizovaný systém, to znamená, co má přednost před čím. To máme hned na konci, já to tam s vaším svolením takhle stačím. Tak, hierarchie hodnot. I když každý z nás může být věřící, je to naprosto v pořádku, svoboda vyznání naprosto v pořádku, tak, protože stát musí sekulární, nemůže nahrávat žádné církvi a nemůže ji dominantizovat, tak my musíme mít jakýsi sekulární systém hodnot. A podle mého soudu je to takto. Nejvyšší je morálka. A morálka vznikla výchovou od našich rodičů a tak dále. Je to vlastně zbytkové právo. Jinými slovy, je to systém pravidel, který se osvědčil a který vede k relativnímu pokoji a míru pro užitečnou tvořivou práci. To je taková čítanková věta, tady si vymyslel, nejsem na tom zhrdý, protože jde moc čítankový, ale tak nějak to je. Čili to je to nejvyšší, ten mravní zákon v nás, to, že prostě nekrademe, neloupíme. Je to inspirováno nepochybně desaterem, proč ne? Čili vychází to z jisté církve, nebo spíš z jistého náboženství, radši církve by do toho raději nepletl. A osvědčilo se to tak dobře, že je to respektováno přirozeně. Je to naší přirozenou autoritou. Je důležité dělat velmi velké rozdíly mezi autoritami vnucenými a přirozenými. Přimkněme se k těm přirozeným, kterým sami říkáme, ano, na něco na tom je, tomuhle já věřím, proto toho se budu chovat. A nebo je to násilí, vnucená autorita, a pak to není autorita. Takže to je strašně důležitý. Další důležitý pojem, který je dneska velmi vysmíván a téměř bagatelizován a zatracen, je spravedlnost. Bez spravedlnosti ale skoro nic nemá smysl. Když bude moct kdokoliv vstoupit do vašeho domu a tam si dělat, co bude chtít, je to podle vás pravidlo? Určitě ne, nebudu vás jen zdržovat, to je řečnická otázka. Takže spravedlnost musí být podřízená morálce, takto řekněme definované, nebo měle mojí rukou. A spravedlnost musí být vynutitelná. Kvůli tomu máme právo
kde využíváme neživé instituce, které se nazývají soudy, v nich námi volení a odvolatelní soudci, nesoucí osobní odpovědnost, budou rozhodovat za nás o tom, zda tak či ona. To je právo. A legislativa je soubor psaných pravidel, jak se má soudit. A ta hierarchie je přesně v tomhle pořadě, nikdy to nemůže dělat. Když se podíváte na našeho právního řádu, jak funguje právo, spravedlnost, morálka, tak všechno je to zrovna zmateno. Čili toto je potřeba nepochybně narovnat a je to nezbytné dát do pořádku. Další věc, my vyhlašujeme rozsudky jménem republiky, nebo já, to je za nesmysl. Republika nemůže mít žádné jméno, protože je to opět neživá instituce. Rozsudek musí znít takto. Já, Josef Novák, soudce, rozhoduji ve věci pána, paní, tak a tak, podle těchto zákonů. Podle svého nejlepšího vědomí, osobně, nená se nic dělat. Samozřejmě soudci musí být chráněni proti všem mstám, ale musí být kolektivní odvolatelé. Nemůžou být odvoláni svým nadřízeným. To je blbost. Musí být odvolatelní lidem, ne nadřízeným. To je důležité. Tím jsou chráněni a mě vůbec nebude vadit, když někdo ve své radě 40 se stane soudcem a bude tam do smrti nebo do doby, kdy mu to bude myslet. Když to je dobrý a čestný člověk, moudrý, což já říkám, že moudrost je chytrost plus zkušenost. To je moudrost u mě, moje definice moudrosti, chytrost plus zkušenost. Tak, když to bude takový soudce, tak tam může být celý život. A když to bude ničema, tak ať tam není ani den. Když to zvolíme, jeden den to zvolíme a druhý den bychom měli už začít kampaň pro odvolání, když zjistíme, že je to ničema. Může se to stát. Spousta soudců jsou určitě úžasní lidé a na svém místě, ale někteří jsou ničemové. Tak to prostě je. Tak je to stejně s policajtama, s domobranou, s občany, s kýmkoliv. Vrátím se zpátky. Končí jsme myslím na trojice. Ano. Je-li k tomu něco? Je k tomu něco? Tak popojedeme, ať nezdržuju. Já mám jednu takovou... Možná tam nejde na tu hierarchii, ještě jednu takovou v podstatě filozofickou myšlenku nebo poznámku. Ano, já se napiju, děkuji. Jasně. Ono totiž existuje ještě něco jako osud, tím myslím osudy celých, řekněme, národů, nebo něco takového. To prostě vychází z dějin, dejme tomu. Ono by se to možná dalo nějakým způsobem vtělit do toho prvního bodu, jo, ale... Máš tím na mysli, co si jako historicko-morální kontinuitu? No, v podstatě tím myslím něco jako úděl a smysl existence toho jednoho konkrétního národa. Jo. To je... Já se obávám, že úděl a smysl každého národa je týž. Žít a přežít v míru. No dobře, ale... Rozvíjet se, budovat blahobyt, bezpečí. To není tak úplně všechno. Jo? To je samozřejmě základ, který je společný. Ale potom, jako to jsou samozřejmě, řekněme, informace nebo znalosti nebo prostřehy, které samozřejmě nejsou jaksi všeobecně známé. On je to v podstatě na... To zjednodušit pro mě jednoduché odpovědi. Dobře. Jo, jako ve skutečnosti jsou ty informace o údělu a smyslu jednotlivých národů a o jejich rozdílech, jejich povaze a o tom, kam vlastně patří v tom společenství těch národů, tak jsou víceméně spíš potlačovaný, že jo, tím vzdělávacím systémem a tak dále. A ono je to něco, co si myslím, že ono by pak v té ústavě ve výsledku i mělo být. Jo, no tam je nějaký výklad, který souvisí právě s historií a údělem a smyslem. Poslání. Poslání, přesně tak. Nejsem si jistý, jestli to právě patří třeba do této... do tohoto... Ani já nevím, já nevím, je to možná úplně nevím, když to takhle pohodu pochopit. Chcete to ponořit, je to na hlubší zamyšlení a na hlubší diskuzi. A k tomu tady se nebude takový máme teďka před
No to je z těch důvodů, že se to s osudem, to jsem tam nějaký osud, nebo jak máš nálep, se historii něco měl, si myslím, že momentálně není podstatné. Zkusíš říct nějaký příklad, kdyby to bylo jako významné. Kdo toho vstoupiteli poprosil, kdybyste nechali díl. Pane kolegu, celý ten proces, aby nám s tím seznámil, tak diskutujme. Zahrává se to, až to má nějaký dokument, a to má nějakou vypovědací hodnotu. Souhlasím, to je jenom krátká poznávka. Dobrý, nic se říct. Pak diskutujme, nechme ho mluvit. Tak jo, vrátím se zpátky teda na tu štěrku asi. Jsme tady. Domobranu jsem probíral, secese, to je mé téma oblíbené. Nemohlo vám uniknout, že stát vymýšlí stále nové postát. Lidé, kteří se za stát považuje skrze státnici, co nechá. Neustále vymýšlí nové a nové zákazy a příkazy. Že nám jaksi houstne legislativa, či těch 10 000 se dál zvětšuje. Mě se toho zákona neomlouvám. Že ten spor mohutný. Takže státní úředníci se nám pletou do všeho. Do všeho živého. A dokonce už je tady leta zaveden naprosto nepřijatelný princip, a to je princip preventivních trestů, který byste každý ráno své dítě zmydlili a řekli, že ty do večera ještě něco vyvedete. Tak to v naší republice je. A v demokratických zemích jako běžná věc, tenhle nesmysl je všude. A pak jsou zde preventivní tresty za činy bez oběti. Pojedu mezi polemané 90 ve stovkou. Nikomu se nic nestane, policajti mě změří a dejně pokud to potrestají. Ačkoliv není vůbec žádný výnik, vůbec nikdo. Já říkám, že nemají měřit. Ale ať to řidiče zastaví a domluví mu. A řeknou, pane řidiči, víte, co by se mohlo stát, kdyby? A když mu budou půl hodinu mlouvat, tak to bude možná daleko větší trest, že nestihne nějakou důležitou zkusku, než když mu napaří 1 000 pokud. Může udělat nějaký záznam třeba, a bude se mu to tomu řidiči neukází, nebo nějak akumulovat a tak dále. A pak, pozor, nastane čin z obětí. To znamená, on fakt někoho srazí, přejede. Tak pak to na něj vytáhnu a řeknu, ne, to není náhoda. 1, 2, 3, 4, 60 zápisů. Kdybyste neměli 60 zápisů, tak ten flaster za to, že jste někoho srazil, by byl třeba 2 roky, ale takhle bude 6. To už je pořád. To je trest za čin z obětí. A co ještě další důležitá věc? Kompenzovaná musí být ta oběť, a ne stát. Za nesmysl. Stát vybírá pokuty. Někde i nějaká oběť, ta oběť nedostane nic a stát se na tom pakuje, na tom neštěstí toho nešťastníka. To je další absurdní princip, který nemůže být a proto musí být ústavy. Je tak důležitý, že musí být ústavy. Samozřejmě by bylo mnoho námitek, jak budeme dělat prevenci. Protože preventivní tresty fungují nějak. Já říkám, dělejme prevenci bez trestu. Dělejme jiná opatření. Učiníme taková opatření, která nebudou trestem preventivním, ale budou preventivní opatření bez trestu. To je možné. Takové věci zařadit do našeho systému. Tak je to na další téma, je to vážný téma a můžeme se k tomu vrátit do diskuze. Tak. Daně. Historicky byla platba za ponechání na život. Takzvaní kromaňonci, vyskytně a slovaní, fungovali tak, že se živili lovem, takže brali z přírody, co tam bylo a neměli na tom sebe menší zásluhu. Vždycky šli, zabili si nějaké zvíře, snědli ho a takhle putovali a nemákli, nepracovali. Považovali to za normální, byli velkými mystiky a opírali se o jakousi vůli bohů a boží a něco všechno. A pak byla jiná sorta lidí, jak si neolitikové, podle Antonína Horáka, kteří byli zemědělci, kteří dávali a sklízeli.
Samozřejmě Kromaňonci, když je zaregistrovali, tak co se jim zalíbilo, bylo to, co měli jako žírně. Ty lidi vyvraždili a jejich majetci přivlastnili. Něco podobného se děje do dneška. Ne, že by se hned všichni vyvražďovali, ale přivlastňování cizí majetku je běžná záležitost všude na světě. Někde je to dokonce s tím vyvražďování. Takže to je pro nás samozřejmě nepřijatelný princip. A daně vznikly takto zhruba. Když oni mohli mít mnoha mechanismů, že ti lovci si řekli, proč jsme vybíjeli ty pracovitý zemědělce, když se můžeme usadit mezi ně, zbuzovat hrůzu tím, že budeme od rána večera chrastit zbraněma a slibovat jim, že je všichni povraždíme nebo popravíme, když nebudou poslušní, a budeme si brát to, co oni produkují. Necháme jim jenom to, aby neumřeli, ale budeme na nich parazitovat. A vracíme se na začátek toho, co jsem tady říkal před hodinou, možná něco, že se potřebujeme zbavit křiváku a parazitu. Takže žádný daně. Natvrdo musí být daně zakázané ústavou. Námitka, z čeho budeme platit stát? Máme na to definovaný nový pojem, úmyslný nový pojem, aby to ani nesvádělo. K tomu zase nějaký daně zavádět, protože jich máme dneska desítky a jedna je odpornější než druhá, jedna je perverznější než druhá. A jsou takzvané platby za chtěné služby státu. Jsou ústavně definované, jsou omezené, jak moc může být velký. Můj návrh je do 15% z čistých zisků firem a z čistých příjmů občanů. Šmitec. A teď pozor, ten stát s tím prostě musí vyjít, jako každá rodina. Každá rodina funguje tak, že táta s mámou přinesu nějaké peníze domů, a kdyby chtěl dítě a růžový kadilak, tak má prostě smůlu, protože táta s mámou nepřinesli prachy. A nenechají se od svých dětí sekírovat, táto vydělej víc a máma vydělej víc. Já chci růžový kadilak. Žádný kadilak nebude. Ať si vydělají, až budou uspět. Stejně se musí chovat stát. To znamená, obce, protože další princip, který je v této ústavě zapletný, je takzvaná retrográdní subsidiarita. Všichni víte, co je subsidiarita, když se moc předává z hora, z centra, na nižší složky, na regiony, na komunál. Milostivě se předává moc, ale hlavní odpovědnost a všechny referování. Ale to nestačí. Musí to být z principu otočeno. Když si uvědomíme, která kolektivní entita je vlastně nejzodpovědnější, tak je to obec. Proč? Protože občané obce se navzájem znají. Kdo má nejvyšší mandát? Prezident nebo starosta obce? Podle mého soudu starosta obce. Protože jeho znají všichni v té obci od klukovských let, nebo starostku od klukovských let. Samozřejmě všechno, kde mluvím o mužích, tak naprosto to tady se týká žena. Takže protože pana starostu všichni znají, proto si ho zvolili, hrál s ním fotbal, vidí, že je čestný, že nepodvádí, nekrade, není nespravedlivý, tak je jejich starosta. A má obrovskou podporu, protože ho znají. Zatímco prezidenta je to znám osobně. A bude okolo něj. Takže retrográdní subsidiarita je opačný princip. Daně se nebudou vůbec vybírat, nebo se vybírat platby za chtěné služby státu, přesně definovali za omezení a tak dále. Budou je vybírat obce a budou určitou část si ponechávat pro sebe, to se musí dát výdeme samozřejmě zákonem do ústavu, část budou dávat regionům, pokud budou, možná, že nebudou, já ne, a část centrum. Centrum musíme mít kvůli armádě a celostátní policii, zajímavé kvůli armádě. Protože když nebudeme mít jednu armádu, tak se neubráníme organizovaným nepřátelům. Nedá se nic dělat, ano? Ale musí to pocházet z dolu, ne z hora. Velmi důležitý princip. A jo, skoro mluvím o tom, co tam je napsáno. To jsem ani nečekal.
Samozřejmě zákaz schodkových rozpočtů, protože je zákaz veřejných dluhů. To je další věc, která musí být už postavena na to. Na to. Žádné veřejné dluhy prostě nebudou. Jestliže se dostaneme do Ústí a budeme potřeba víc peněz, třeba na to armádu, není nic našeho, než vypsat dobrovolné sbírky. A lidi, kterým jde o tuto vlast a o tento stát, aby zůstal demokratický a svobodný, jaký si sami vlastně vydefinovali, tak by byli blázni, aby si nepřispěli na tuto svou obranu, protože jinak je čeká jenom zmar a konec. Je to otázka samozřejmě na diskuzi, ale nelze svěřovat našim služebníkům, což jsou úředníci a politici, neomezený přístup k našim penězům. To je nesmysl. Oni jsou naši služebníci, vždycky byli, jsou a budou, a nebudou rozhodovat o všem, nemohou. Takže to je velmi důležitá záležitost. Protože skrze peníze pochází bohužel moc. Moc je nebezpečí. Takže musíme mít obranné mechanismy, jak tomu zabránit, ale musíme mít i mechanismy, které nám ty naše veřejné služby podpoří v případě nouze. Čili když budeme nějaký problém, tak není problém vybírat peníze, nebo nejenom peníze, ale i práci. Mění nějak, že něco umí. Pro obranu. Příklad. Já jsem na vojně byl jakési radiorelevé čipy, a protože jsem elektrotechnik, tak to bylo pro mě správně, jsem tomu dobře rozuměl, dokonce jsem to vyučoval. A když bychom se teď Česká republika dostala do nějakého konfliktu, kde by byly potřeba moje služby, protože jsem s tím zkušený, tak bych hned nastoupil do té armády. Sloužil bych jim zadarmo. Ano? Učil bych ty vojáky, jak mají obsluhovat ty vysílačky a vybudovat ty stanice a všechno, jak dělat spojení. Žádný problém. Nemusel bych jeden dávat peníze. Můžu pomoct tím, co umím. Takže to úsilí k obraně vlasti a státu může být i nefinanční. A co je důležitý, pěstujme vlastenectví a vysmívejme se šovinismu, nacionalismu, agresivnímu nacionalismu, který říká, že ostatní národy jsou méně cenné. To nikdy nevypustíme z úst. Ano, proč bychom to dělali? Nejsme zas tak namyšlení, aby jsme si mysleli, že jsme středem světa. Čili nikým nepohrdáme, ale před nikým se nebudeme ponížit. To je důležité. Ano, to je král milosti, přesně tak. Ale jak vidíte, lidová slovesnost je odrazem té lidové moudrosti a to rozhodně je něco, čemu se my nemusíme vůbec vyhýbat, ani postavit. Tak, popojedu dál, ano, pokud nikdo nic. Tak, a teď jsme u věcí, sociální zdravotní, tak dále, který v té variantě, kterou jsme probírali v Praze s Honzou Korálem a tak dále, tam chybělo, když jsou tam nějak zabudovaný a tady v těch heslech to bylo zbudeno. Já jsem velkým zastáncem plurality. To znamená, že čím je více druhů škol, zdravotnických zařízení, sociálních zařízení, třeba domů, důchodce a tak dále, a čím víc si konkurují, tak trh v skutku funguje tak, pokud není zvlčený, že roste kvalita a klesají ceny. Všimněte si, že výrobky, které jsou obrovským konkurenčním tlakem, který dělá kde kdo, tak tento atribut perfektně splní. Ceny jdou pořád dolů a kvalita jde pořád nahoru. Zatímco když je něco v monopolním postavení, viz energie, voda a tak dále, tak je. Cena jednoho kubického metru vody v Hradci Králové něco přes 90 korun. Cena kubického metru v obci Vítějeves 21 korun. 21 korun. Protože Petr, starosta obce Vítějeves, nepustil vodu z ruky, mají vlastní komunální služby, že? Ty chlapi, že tam u to vzorně staré, jsou šťastní, že mají práci, protože to je taková vesnice, že jo, lesa, žádný kupek světa, ale geniální systém, prostě obec, která funguje, protože si zvolili dobrýho starostu. Takže mají kubík vody nesrovnatelně levnější než ti, kteří podepsali smlouvy se všejakými právnickými veoli a tak dále, právnickými hydrami. Takže to je důkaz o tom, jak funguje retrográdní subsidiarita. Na té obce to funguje, v Hradci Králové to nefunguje.
To je dost k smíchu, že? To je dost k smíchu, ta velká ostuda Hradce Králové, ne Hradce Králové, ale mnoha jiných velkých měst, kde určitě zafungovala nějaká korupce. Petr se nenechal zkorumpovat a zachránil občanů Vitějevse kubík vody za 21 korun. Fantastický díl. My jsme vypověděli okamžitě, jak jsme čeli a stalo to, jak jsme vypověděli služby VAKu. Převzali jsme si to do vlastnictví, museli jsme vlastně do toho investovat spoustu peněz, protože jim do toho neinvestovali korunu a tím pádem jsme mohli udržet cenu a kvalitu té vody tam, kde je. Můžu pokračovat, Petře? Jo. Děkuji. S občanstvím. Protože jsem na začátku definoval, že vlast a stát jsou majetek společný všech občanů České republiky, nelze jej své hlavy rozdávat. Čili nelze ani rozdávat své hlavy nebo prostě jen tak občanství. Ne, že by mělo to být zcela zakázáno, proč ne? Ale darovat někomu občanství znamená, že mu darujeme majetek náš. Že mu darujeme hlasovací a odvolací právo. To jsou věci, které musíme velmi zvažovat, jestli je někomu, on tak daruje. To je dar. Uvědomme si, že vlast a stát je bohatství. Naše bohatství, nás všech, vás všech, vašich dětí dokonce. A když to budeme rozdávat na potkání, tak jednou nezjistíme, že nám zbyly oči pro pláč. To vám mluvím jako já, sedlák z prasečky. Ne, že bychom se z majetku zbláznili a byli z toho, jak si, měli jsou pocity povýšenosti a nevím co všechno, ne, ale my si prostě majetku vážíme, protože víme, že byl získán za práci. Z mozoru mých předků byly pozemky, které teď já spravuji. A předám je svým potomkům a tak dále. Čili nemůžeme vlast a stát rozdávat, to není možné. Samozřejmě, když se najde někdo, kdo naši kulturu, naši zemi, stát a tak dále obohatí něčím, je vítán, a když si prověříme, že je plně lojální, že stojí na naší straně, že chce asimilovat, stát se občanem České republiky, tak po nějakém procesu, který bude zkoumat, zda to není jenom hra, je možné občanství udělat a nemám s tím žádný problém. Ale byl velmi opatrný na to rozdávat něco, co není naše. Není to naše jenom. Stát a vlast nepatří jenom vám, ale vaším dětem. Protože přesně to tež udělali naši rodiče, jejich rodiče a tak dále. Dokonce prolévali krev. My to nemůžeme jen tak hodit do placu, říct, rozebereme si to. Takže proto musíme hájit své zájmy. Musíme být schopni hájit své zájmy. O vojenské službě nechci mluvit, ale byl bych rád, že by se vrátilo to, že by každý zdravý muž, který neodmítá vyloženě, tak aby prodělal vojenský výcvik, pokud možno u zbraní, který si sám vybere, pokud možno. A dobrý, nesloužil nijak. O tom máme profesionální armádu, je to pořád, ta uchovává ty vojenské znalosti, schopnosti, profesionální a tak dále. Ale samozřejmě i ženy, když budou chtít, ty by měly mít dobrovolný výcvik v armádě a muži takový povinný trochu. Řekl bych, byly by to věci cti, ano. Kdo by nešel do armády jako ten výcvik, tak by jim ostatní nejspíše velmi opovrhoval. Takže spíš povinný. A potom v případě potřeby, když jsme měli už vycvičený lidi, kteří budou schopni tuto vlast dostat bránit. A ještě jsem se vrátil k té komunální domobraně. Švýcarský systém je taky postavený mimo jiné na domobraně a dokonce členové domobraně mají významně silné armádní prostředky doma a starají se o ně. Takže kdyby to nefungovalo třeba u nás, tak já mám poměrně velký statek a nehospodařím už. Takže kdyby mé stodole byl tank, nebo letoun, nebo nevím něco, tak já bych se o to s velkou láskou staral pečlivě, protože armáda by za to nemusela platit. Protože jestli by mě něco platil, já bych to asi odmítal, ale někdo by si za to bral nějaký směšný peníze, ale byla by to věc s tím, ano. Samozřejmě armáda by měla právo kontrolovat, jestli to dělá pořádně,
jestli se s tím někdo nehraje, nebo si se po zahradě a tak dále, to je v pořádku, ale to svěření i významné bojové techniky do soukromých rukou distribuovaně je strategicky dobré, protože se to nedá zničit najednou. Když máme takovýhle i silný vojenský prostředky roztrkané po celé vlasti, tak se to nedá zničit najednou. To je dobře. Čili i to by mohla být jaksi funkce té domobrany, že členové domobrany, možná i občané, by mohli mít doma takovouhle silnou vojenskou techniku v péči dobrého hospodáře. Ano. Tak dál. Pokud tomu to nic není, samozřejmě není naším zájmem jakékoliv výboje a výpady do okolních států, jakékoliv zotročování a vydírání sousedních národů, to nám musí být naprosto cizí. Musí to být v ústavě, musí to být propagováno ve školách, v rodinách a tak dále. Nebudeme na nikoho útočit, nebudeme nikoho okrádat, nebudeme nikoho zotročovat, ale nenecháme se nic líbit. To je důležité. Vždycky je potřeba k tomu A říct to B. V podstatě jsem skončil. Můžu ještě zpátky? Určitě, ano. Kam? Řekněte si, jo. Ještě zpátky? Ne, ne, tady to vás. Tak, tak, tak. Byl nějaký dotaz? Tak na závěr určitě. Já už mám spoustu. Jo. Až dopisy poslední. Dotazy nebo návrhy? Nejdřív prosím dotazy a pak návrhy, jo. Zkusme to takhle rozdělit. Tak a začnu. Tak. O to dál. Dobrý, jo. Tak můžeme ty dotazy. Tak Petře, můžeme. Co se týká té obrany, tak když se vezme, jak vlastně mají uspořádanou obranu Švýcaři, tak nemusíme chodit daleko a můžeme z toho vycházet. Švýcarsko nenapadlo nikdo žádný agresor z jednoduchého důvodu, mimo jiné. Takže prostě švýcarské rodiny vlastní zbraně, kterými je vyvolil stát. A nedovedu si představit vést válku jakoukoliv, aby dobývali každou nemovitost, každý byt, každou rodinu jednotlivě, to by samozřejmě nešlo. Tudíž tento stát nikdo nenapad, protože by ho těžko dobili. O čem hovoří náš kolega, tak víceméně je to samé, nebo je to něco podobného. Je to inspirované švýcarské? Ozbrojit rodinu, povinně v každé domácnosti bude zbraň, kterou je vybaví stát a každý si rozmyslí takový stát napadnout. Já s tím souhlasím, ale myslím si, že ten důvod pro Švýcarsko nikdy nebylo napadeno, je jiný. Je mimo jiné. Ekonomické bohatství a tak dále. Každý případ, kde jsou si totiž tam skvěle peníze, nebude napadat tak. Ano, přesně tak. S tím teda se naprosto ztotožňuji, že Švýcarsko není, Švýcarsko samo o sobě má podle mě pěkný kus másla na hlavě, protože Švýcaři vždycky každému vlezli do prdele a slíbili svoji nenapravitelnost za to, teda nenapadnutelnost za to, že si u nich ulijou svoje prachy. Nakradený a tvrdě krví posvěcený prachy. Švýcarsko je krvavá země, víc než kterákoliv jiná. Já netvrdím, že máme mít tady Švýcarsko, já se jenom inspiruji některými principy a ty bych implementoval do našeho systému. Ten bude nesprávný. Nic proti tomu nemám, ale říkám jako Švýcarsko jako takový. Neadoruji Švýcarsko. Ale určitě je nenapadný nikdy právě proto, že každá rodina má zbraň, ale právě proto, že opravdu Švýcaři... Vy se rozbili vlastní kasičku, ano. Já vím. Proto jsem říkal mimo jiné. Ale mimo jiné, ano. To je mimo jiné. Dobře, další otázka. Já teda s těmi zbraněmi do každé rodiny, já to nevím, ale ne každý občan český... Já jsem pro dobrovolný, ne pro povinný. Dobře. Takže dobrovolně si každý občan České republiky obstará zbraň. Já si nemyslím, že to je zrovna úplně ideální nápad, protože ne každý občan České republiky má IQ nad 100, příklad. Samozřejmě ty překážky, které jsou dneska v těch zákonech o zbraních,
některým bych jsou psychotesty a tak dále, proč ne, žádný. Já se určitě vím, nebo takhle ne, recenze jsem nečetl, ale nějaký názory a Česká republika vlastně je jedno z mála zemí, který tady tenhle ten zákon o zbrojení má jako jeden z nejkvalitnějších. Nemám s tím problém, ale nesmí nastat to, že prezident řekne odzbrojíme občan. To samozřejmě. To se nesmí stát, ale možná že jste to zaznamenali, že evropští úředníci už takové nápady mají, že pomalu odzbrojí občany Evropské unie, což je naprosto šílený nápad. To v žádném případě nesmí být. Jo. Ale byl bych pro dobrovolnost, zodpovědnost, právní kontext a tak dále, aby si nedělal každý země, co chce, ale nedusil bych to, že lidé mají doma zbraně. Nedusil bych. Jenom bych to opatrně pohlídal, aby se to nezvrhlo. Nám jde vždycky o to, aby se něco nezvrhlo. Spousta dobrých myšlenek končí v pekle proto, že nemáme ošetřené případy, nemáme ošetřené případy, kdy se to nějak zvrhne. No, myslím si teda, že jak jste říkal, opravdu velký nesmysl je to, že tady 10 000 různých zákonů a možná víc, právě proto se k tomu nikdo nevyzná, právě proto mohl dojít v Uherském Hradišti k tomu, co došlo v Brodě, kdy nějaký chlap, už na něho bylo upozorňováno, že není zdravotně na tom zákonu a tak dále, a on stejně přes tady tyhle upozornění o rodiny a tohle správně vlastnil a šel vystřílet tam v hospodu. Takže myslím si, že tady... Já bych rád k tomu ještě řekl. Toto je ústava. To je nejvyšší zákon a nejvyšší společenská smlouva nás všech občanů. A o konkrétní detaily, jak to má být vyladěný, se starají takzvané ústavní zákony. Já jsem jim dlouhou dobu říkal, pod ústavní, protože byly těsně navázané na tu ústavu, byly jejím doplňkem v podstatě. Oni blížej specifikují ty ústavní zákony, co je myšleno v té ústavě, musí být s ní v souladu jak dikcí, tak duchem, tak literou a tak dále. Takže jestli můžu, čili, stejný, to je na těch zákonech. Jak jste mluvil o policii, že policie nemůže, mít žádnou moc. Já si myslím, že policisté musí. Policisté musí. To s tím nemá problém. To je, pozor, jo. Instituce sama o sobě nemá žádnou moc, ale jednotliví policisté, zvlášť ti zvolení, to znamená jejich velitelé, ty mají moc, protože mají zodpovědnost. Mají odpovědnost, přímo odpovědnost. Já když to předvěd se podívejte do doby, já nechci, 89. nebo takhle, ale od toho 89. čím jdeme dál do té dnešní doby, tak policista víceméně je legrační pro každého. Ano, protože nemá osobní moc. On nemá osobní moc. On musí mít. Jestliže má odpovědnost, tak musí mít osobní moc. Musí být ochráněn. Ono se neustále mluví o moci policie, ale jak říkám, to je neživá instituce, to nemůže mít žádnou moc, že nemá žádnou odpovědnost, nic takového. Je to mrtvola, je to kus kamene, ale ten policista, když už slouží, musí sloužit nám všem, spravedlivě stejně, musí nést osobní odpovědnost za to, co koná, ale musí mít právo, tedy moc to konat. A ne, že ho zcela zbavíme jakékoliv moci a on pak je jenom směšná figurka. On musí cítit od nás, vlastně, od nás občanů podporu, že pokud je tady někdo, kdo udělá trestný čin a uniká vozem, tak v tu chvilku tenhle jste dotyčný, je vlastně zbaven jakýkoliv svých práv a slovo, protože může být zastřelen. Tak. A ten policista si nesmí vytáhnout zbraně. Nesmíme je znajistěvat. Jestliže chceme policajty takový, který nás budou chránit, tak je nemůžeme legislativně znejistit v tom, a to je ta věc, jak jsem říkal, právní předvídatelnost. To je strašně důležitá věc ve státě, ve kterém není právní předvídatelnost, že ani policista, který je v paragrafech víceméně mnohem více honěn než ostatní občané, si není jistý, že či dá to, či ono, zda za to nepůjde do basy, tak se na tom či nekašle. A pak platíme službu, která nefunguje. To je hloupost, to je naše hloupost. Neopomínáme zřejmě pravomoci lidí, kteří konají v naše dobro. Ale hlídejme, aby jim to nestouplo do hlavy, aby to nezneužili a tak dále. A my to máme instrumenty odvolávání, referend a tak dále. No? Čili toto nepochybně takto musí být. A jakmile už máme instrument osobní odpovědnosti braný skutečně vážně, nikdo se nebude schovávat za policii, ale bude vystupovat jako já byl kapitán Josef Novák, jsem udělal to a to, proto a proto. Rád bych poznamenal jednu takovou drobnou poznámku. Dneska je to tak, že dopravní předpisy musíte dodržet, a když je nedodržíte, tak máte prostě smůlu.
co se týče lodí, tak četl jsem, jak je to na vodě, studoval jsem to trošku dřevo, přesto tím lodí, a tam je to tak, že kapitán lodi musí dodržovat všechny ty pravidla, které na vodě platí, jakýsi plavební řád. Ale v případě ohrožení osob nebo majetku se může na všechny zákony plavební vykašlat. Odvrácení nějaké katastrofy a tak dále. To tež kapitán letounu. Takže kapitáni lodí a letounu, to je taková legrace na odlehčení, můžou vdávat a ženit, mají takovou obrovskou pravomoc, jakoby, a mohou konat v rozporu se svými předpisy, když své konání u soudu obhájí. To znamená, ano, stane se problém nějaký, ten kapitán rozhodl mimo předpisy, prostě v rozporu s nimi, nastane normální soud, který nemá za úkol ho odsoudit za každou cenu, ale má ten kapitán tam musí podat vysvětlení, proč tak učinil. A pokud odborníci, nejlépe u pilotů, další piloti, zkušení a tak dále, důvěryhodní, řeknou, ne, my bychom to udělali taky tak. Je to sice proti předpisům, ale bylo to pro tu posádku, pro letoun a pro cestující bezpečnější. Pak musí být osvobozen. No? Čili dogmatičnost práva je ošemetná věc, nesmí být právo úplně rigidní. Proto máme třeba instrument milosti. Jo? Milost je správný. Amnestie je pochybná, ale milost, prezidentská řekněme, je v pořádku, že bude třeba kontrastiknovaná. Pardon, tam byl nějaký dotaz? Dobře, byl tam jeden slide, kde se psalo o krytí tištěných peněz. Aha, ničím nekryté emise peněz. Já bych navrhoval, aby v této, že ústava je skutečně nejvyšší zákon, mělo se potom všechno odvíjí. Už v této ústavě by mělo být asi uvedeno jedna jediná otržka, jedna jediná holá věta. Všechny peníze jsou kryty drahými kovy. Krytí zlatem. Návrat ke zlaté výsadě. Za to 100%. Přesně tak. Stačí jenom říci, že v této zemi platí zlatý standard, tečka, nic víc. Protože dneska máme v majetku zhruba 9 tun zlata, co se týká zlatého pokladu, což je 1 gram na jednu osobu, což znamená krytí zhruba 11 tisíc korunama. Všechno ostatní nemáme kryté, všechny ostatní papírky jsou papírky, nemají žádnou hodnotu. Až to všechno boukne, tak ve svých podstatě ten, kdo bude mít nějaký kov doma, bude na tom dobře. Ale měl by to být stát, který má narvaný sklady, ne eurama. Dneska máme narvaný sklady eurama. Nebylo to s tím. Velmi vám děkuji za tuto připomínku, protože já nejsem vzdělaný ekonom, tak se do těchto věcí nerad pouštím, protože to je pro mě tenký let. Samozřejmě studoval jsem Misese, třeba Rothbarda, Davida Boise, liberální ekonomii, který samozřejmě zlatému standardu velmi fandí. A vše, co tam bylo napsáno, mě připadalo dokonale logický a správný. Čili asi to správně je. A to, co je dneska řečeno, není. Tak. Akorát nevím, jak se k tomu dopracovat. To znamená, že pokud bude někdo z našich spolupracovníků a spolutvůrců ústavy, natolik si jist, že návrat k zlatému standardu nespůsobí žádnou ekonomickou tragédii a tak dále, asi ne, tak potom bych byl velice vděčný, když by se zapojil do tohoto procesu tvorby ústavy, protože skutečně na ekonomii nejsem. Proto jsem se rád umyslně nepouštěl, protože je to ošemetná záležitost. To je skutečně práce pro odborní. To máte naprosto klíčové, protože veškerá ekonomika, která je založena na nekrytí peněz, tak tato ekonomika cyklicky krachuje. A naopak, jestliže máte zlatý standard nebo stříbrný standard, tak tato ekonomika je schopna držet hodnotu peněz po staletí, což je dokázáno. A když se podíváte na Čínu, Ameriku, Francii, všichni tajně nakupují zlato. Rusko. A je to je důležitá jediná, nejdůležitější podmínka totiž pro depozitní funkci peněz. Funkce peněz je jednak oběživo, což je v pořádku, to není problém. Ale díky inflaci cena peněz vlastně neustále klesá, a ono ještě ofidérní, protože jsou to jenom papírky, to je pravda. A tím pádem šetřit si na důchod je problém, protože ty peníze degenerují. Sice centrální banka má nařízeno ze svého zákona, že inflace má být kolem 2%, myslím. Vůbec nevím proč není 0. Ale je to proto, aby nás mohli honit. Aby jsme vlastně neustále potřebovali
shromažďovat více a víc peněz, protože víme, že se nám roztávají jako jarní sníh díky inflaci. Tak proto v té ústavě je napsáno, že inflace na tvrdo nula a hotovo, a basta fide. Tím doufá, aby se dostalo toho stavu depozitní funkce peněz. Ale nejsem si úplně jistý, že bez toho zlatého standardu by to šlo. Nejsem si tím jistý. Pokud tam má být teda, že inflace je nula, tak by se museli zakázat veškeré úroky z bank, to máte v plánu. To je na odbornicích opět. Ano, úroky jsou problém. Petře? Já jsem to napsal několik článků k tomuto tématu. A když jsem vlastně si zjišťoval, jak to historicky funguje s platidlem, tak jsem došel k názoru, když jsem si prohlídl různý tisky peněz a ražení peněz z minulosti, že dochází neustále k tomu, a to není ten náš případ nějakou výjimkou, že tu hodnotu panovníci neustále snižovali a snižovali. Ty velikosti těch mincí, když to byly zlaťáky, pak stříbrňáky, tak se neustále zmenšovaly. Stačí se podívat do nějaké historie a to vám jdete. A každý panovník, hlavně když nastal nějaký válečný stav, tak začal tu svou hodnotu těch svých peněz víceméně likvidovat a snižovat. A to je inflace. A to se děje i teď. Problém jsou samozřejmě banky. Banka, která vypíše úrok, tak každý úrok je vlastně devalvace té měny a je nepodložen žádnou hodnotou. Hodnota peněz nebo peněz jsou na to, aby jsme si nemuseli mezi sebou měnit vlašky a rajčata, ale aby jsme si mezi sebou měnili peníze. Takže jestliže vytvoří lidstvo nějakou hodnotu, ekonomickou hodnotu, tak o to by se mělo zvýšit množství těch peněz. Ale my jsme závislé na produktech. Emise. Pozor. A teď v tom té podstatě, jestliže banka si dá úrok, jenom tomu 5-10%, tak to jsou nepodložené finanční prostředky, které ta banka vytvořila. A jestli jste zaznamenali, tak... Z ničeho. Tak jestli jste zaznamenali, a to se samozřejmě tvoří pořád, to pořád jede. To znamená, že nekrytá hodnota peněz, která snižuje hodnotu těch peněz, znamená, že jestli babička si odložila našetřených peněz 100 000 někde dávno, před 20-40 lety, a myslí si, že když je dá vnučce, že si za to pořídí barák, což před nějakými 40 lety těch 100 000 ten barák stál, tak si za to nepořídí ani garáž. To je ta devalvace, to je to znehodnocení těch peněz. Takže toto mají v ruce banky, a pojďme si říct na rovinu, dneska už nevládnou banky nebo státy bankovním systémem, ale vládnou jim banky. Protože stát je zadlužen u bank neuvěřitelnýma financema. Náš stát je zadlužený 1,8 bilionu korun. Přitom obrat našeho státu je 1,2 biliony korun. Čili dva rozpočty to zabudou. Ale celý, komplet celý rozpočty, no kdyby jsme to chtěli zaplatit, to je nesplatitelný. To je nesplatitelný a tento systém spěje k tomu, že se prostě jednou podělá. A ten základ toho, co tím chci říct, že jestliže ten stát si musí půjčit od bank peníze na to, aby fungoval, no tak bude taky fungovat tak, jak mu budou říkat, jak má fungovat. Já když si půjčím finanční prostředky, tak musím před tou bankou stát do naha, aby mě je půjčila. A pozor. A musím předložit ekonomiku. Ten stát nepředkládá žádnou ekonomiku, protože ta banka ví, že kdykoliv bude ty peníze chtít, tak si na tom státu ty peníze vymůže. Stát předkládá sám sebe. A teď to poslední věta. Jestli si někdo myslíte, že ten stát vlastníme, jen to poslouchej. Já vím, že ne, já chci, aby to tak... Tak ho nevlastníme, ano, my to chce, aby jsme ho vlastnili. Vlastnil ho banky, protože jim dlužíme 1,8 bilionu korun. Tečka. Já bych možná řekl, doplnil, děkuju, to bylo perfektní, doplním naprostý základ ekonomiky, jak to funguje s bankami. Já jakožto občan, když si chci na něco půjčit bance, tak si půjčím milion. Neřeším, jestli mi to půjčí nebo nepůjčí, nějaký jako, že musím rok pracovat a podobně, a potom mi to půjčí, to je jedno. Půjčím si milion a banka po mně chce dva.
V době, kdy já si půjčím milion od nějaké menší banky, tak ta banka ten milion vyrobí z ničeho, nebo eventuálně tiskne to jedno. No moment, vyrobí z ničeho. To se pustí do oběhu, dejme tomu, ale ta banka po nás chce vrátit miliony dva. A ten druhý milion neexistuje, neexistoval a nikdy existovat nebude. Ano, to takže já tím, že vlastně, takže tím se banka dopustí zločinu, podvodu největšího na lidstvu. A zároveň mě, jakožto člověka, který to vrátí, tak staví do role taky podvodníka, i když vedlejšího, protože já si na to musím vydělat, být v úvozovkách legálně, ale tím vlastně někoho okradu něco, co nemá, a tudíž ty lidi postupně se rozevírají nůžky mezi bohatými a chudými, mezi tím 1% a všemi ostatními, kdy to 1%, což jsou vlastníci těch bank, soukromý sektor, automaticky ovládne úplně všechny, okrade a zlikviduje úplně všechny. Takže my jakožto stát nemůžeme být zodpovědní, nebo nemůžeme prostě vycházet z toho, co nám banky diktují. V žádném případě. A to se teď děje a dít bude, než to celé padne, jakože to padne velmi brzy. Čili my nemůžeme splatit dluh naší země. Není to možné, nikdo nemůže, nikdo na světě to nemůže udělat. Ale hlavně ta banka generuje peníze, který vlastně nemá, že oni přesně tak, ničeho. 5% musí být krytý, myslím, nebo oni to nemusí. To potom ne, musí na vkladama, že jo, a zbytek oni čarují takzvaně z první půjčku. Takže vlastně hrubý domácí produkt paradoxně má vypadat, že jako pomáhá, jo, tím, že peníze se točí, že jako pomáhá. Naopak, čím vyšší hrubý domácí produkt, tím víc v prdeli, promiňte mi to slovo, ale je to tak, jsou všichni lidi. Prezident Zeman ve své slabé chvilce prohlásil, že HDP je vlastně ze 70% spotřeba, což je pravda. To měl na osvícení nějaký a mluvil pravdu nebo ze svého ekonomického vzdělání, protože hrubý domácí produkt je spotřeba občanů, spotřeba státu, bilance zahraničního obchodu a ještě cosi, tomu já nerozumím, nevím, už to zapomněl. Ale jenom ty dvě věci, spotřeba občanů a spotřeba státu, tvoří 70% čísla, kterému se říká HDP nebo GDP. To ale vůbec není parametr nebo znak prosperity, to je znak spotřeby. To je přesný opak, protože v HDP jsou zahrnuty i zisky ze zdravotnictví a prostě za léky. Čili to pomáhá farmaceutickým firmám udržovat lidi nemocní. Ano, čili vlastně my poměřujeme třeba náš národní dluh vůči HDP, to chyba. Což absurdní. My bychom měli náš národní dluh poměřovat vůči ročnímu rozpočtu, řekněme nějakým klouzavému průměru. A bylo by to. A hned by nám bylo jasný, že na dva roky dopředu máme vybráno, že ani ťuk, že už jsme to rozházeli. Ne my, oni to rozházeli, ti, co se momentálně stylizují do role státu, ti lidé, rozházeli a rozkrali. Takže proto veřejné dluhy musí být z ústavy zakázány, natvrdo. Prostě vyjdete s tím, co jsme vybrali v platbách za chtěné zemi státu. Ještě něco doplním. My v televizi a v médiích slyšíme neustále, že se přibližujeme k nějakému vyrovnanému rozpočtu a že jsme nenadělali dluhu 100 miliard, ale jenom 60 miliard. Ale nikdo neřekne, že těch 60 miliard musíme připočíst k těm dluhům, které už tam zůstaly. Slyšeli jste to někdy v televizi, že by to řekli? My ani dluh vůbec. Dluhová služba dělá asi 60 miliard. To znamená, každoročně tenhle stát vydá 60 miliard jenom na úroci. Mimo jiné. Aniž by se splatila jediná koruna dluh. Dluh není umožován. To si nemůže žádná rodina, žádný občan, žádný podnikat to dovolit vůbec. Ale stát to dělá s lehkostí. Snadnost. Proč? Protože se vymkl vaší kontrol. Dělají si, co chtějí. Nemají žádnou osobní odpověď. Proto v té ústavě je to velmi striktně pohlídáno, že odpovědnost nemají žádné kolektivní entity. Protože nemůžeme přijmout princip kolektivní viny. Princip kolektivní viny je blbost, blbost a blbost. Jestliže my se tady všichni usnesete, že se zabijeme a já řeknu ne, tak budete většina a zabijete mě. Je to legitimní? Ne. Je to legální? Bude, když to bude zákon. Takže pozor.
kolektivní neumí nést odpovědnost. Mám takovou drobnou připomínku teď právě k tomu HDP. Mluvili o jim argumentovali ten hodný argument, že třeba Německu migranti díky nim se zvýší HDP. Ano, co mluvím, když potřeba se zvýší? Nic víc se nevyprodukuje, čili je to naprosto sesno. Čili ten pojem HDP by bylo skoro dobré, jak si zakázat nebo nic. Ne, ne, je to, ale je potřeba ho náležitě vysvětlit, že to je jenom způsoba. Tam se byste u těch peněz, co si myslíš o nepodmíněném základním příjmu a zákazem a zákazu úroku? Nepodmíněný základní příjem je věc, se kterou jsem trochu obeznámen. Mám z toho trochu husí kůži, protože se obávám, že by to mohlo vést k tomu, že lidi přestanou o cokoliv usilovat. A možná se mýlím, nemám to promyšlený zas až tak do detailu. Mnoho věcí by se tím samozřejmě vyřešilo, chudoba, ale možná, že by to bylo tak demotivační, že by se možná zpomalili naše kola, myslím, naše továry, obrazně řečeno, a dostali bychom se do velký, řekl bych, hospodářské závislosti na ostatních státech. Z toho mám velkou obavu, ne, že bych těm chudým a bezprizorným lidem nepřál. Samozřejmě, že jim přeješ, ale nesmí to skončit katastrofou, nesmíme se sami zabít. Co kdyby to mělo třeba za následek zkvalitnění lidského života, to znamená nepodmíněný základní příjem, třeba garantuje nějaký základ? Já mluvím se cyklíte, teď vám, jestli můžu do toho vstoupit, protože vy všichni řešíte, co když, co když. Když se zeptat, jako, co můžeme udělat pro to, aby se tohle nestalo, aby to nebyly peníze, aby je nezneužili a blablabla. Ten nepodmíněný základní příjem nesmí být v podobě peněz. Musí být v podobě potravin, mléka, chleba, mouky a tyhle světy. Nesmí být finanční. Přiznávám si, že toto téma tam není. Hlavně tohle se práce, zemědělců, blablabla. Toto téma jsem tam nevložil, není tam, ale v té podrobné ústavě, v těch 42 stranách, jsem doplnil pár větiček, který mluví o takzvaných nezávislých nebo nezávislých ekonomicko-sociálních systémech. Mám tím na mysli systém třeba Schlimbach. Je tady někdo z kolegů pana Schlimbacha, pana Jiřina Schlimbacha? Není. Byl znám. A já se vám přiznám otevřeně, že tím, že tomu nerozumím do posledního detailu, tak z toho mám strach. Ale uvědomuji si, že nic by neprospěl ekonomice více než konkurenční systémy, které by vzájemně si konkurovaly. Musí být samozřejmě pod kuratelou práva, to ano, aby se z toho nestala nějaká šmenina lumpárna, ale když někdo by vstoupil do Schlimbachova systému a někdo by zůstal v klasickém, tak mě to nevadilo. Dokonce by mě se mně líbilo, aby občan mohl třeba část svých výdělků jakoby dávat na Schlimbachův systém a část na ten klasický. A ona by potom doba sama ukázala, co je lepší. Já bych možná navrhnul setkat se vzájemně s panem Jiřím Schlimbachem a s vámi. On byl pozvaný, myslím. On byl pozvaný, ale nepřijal. Já jsem s ním trošku komunikoval a kladl jsem všechny naivní otázky, protože to říkám, nerozumím to, pane, jsem ekonom. On je docela poctivě na to odpovídal, ale stejně ve mně nezbudil ten pocit, Asi to můžu, já se s Jirkou znám léta. Abych si jistý, že je to fakt to ono. S Jirkou se znám léta, nechal jsem si ten jeho systém vysvětlit po dobu, když jsme spolu byli v Dýmě zahraničí, jak jsme tam strávili asi čtyři dny, takže jsem to od něho nechal vysvětlit dvakrát. A přesto jsem ho 100% nepochopil. Takže to chci navázat. Máš stejný autistický problém jako já. Já když nemám poslední korálek mozaice, tak nevidím obrázek. Já si to velice vážím, protože on to má v té hlavě velice přesně osobnaný. Nicméně s tím mám problém asi stejný jako jinde. Já jsem právě jenom, já bych to dořekl, to jsem načal, tak jestli by to třeba neznamenalo ten překlad na ten nepodmíněný základní příjem, naopak zkvalitnění ve formě, že bude nějaký základní příjem a v tu dobu... Nezasloužený. No, nezasloužený. To je otázka. Lidi si nezaslouží žít, když si to takhle vezmu. Není lidské právo na život na to, že všemu. No ne, tak no. Tak to potom základ, se základ, ale... potom... To ano, to je to nemusíká invalidů. Sociální systém, dejme tomu sociální systém, ale nezlobte se na mě, ne každý občan je pro vám uvědomil. A uvidím úplně další 10 000 občanů, kteří jenom dostanou nějaký základní, nějaký neoprávněný příjem. Nezasloužený. Nezasloužený. Ne, že nemůžou žít, ale
nebudou vytvářet žádné hodnoty, nebudou se spolupčetit na tvorbě. Zdravý člověk by měl pracovat, měl by být prospěšný, pokud je zdravý a dokáže. Něco jiného je, říkám, že člověk nemocný, příroda k němu nebyla taková štědrá, jak na ostatním, prosím. Ale říkám, že sociální systém, ale nedovedu si představit, že by někdo dostával za nic peníze. Škoda, to je to, co se mi líbí tady od kolegy, kdy říkal, ano, pokud je někdo takový, že teda ta chudoba a tak dále, ať je to v těchhle z těch... Já tomu, to je v pořádku, já jenom, když to dořeknu, tak možná bych odpověděl zároveň v tom, co to řeknu na některé otázky. Třeba ne, asi, já to beru jako názor, protože tomu nerozumím tak jako pan Šlimbach zdaleka, ne, já se právě ptám, jenom říkám si, pokud by ty lidi, byť i ti, co nechtějí pracovat, dostali pouze ten nepodmíněný základní příjem, neřeším částku, tak by byly, nebo mohly být zajištěny některé jejich základní potřeby, čímž by zároveň, ale oni by mohli fungovat, ale do jisté míry. A jim by to i potom do jisté míry vadilo, je by to mohlo motivovat naopak pracovat, aby si mohli vydělat víc a zkvalitnit tu svůj životní úroveň. A naopak ti lidi, kteří to myslí vážně, mají nějaké zkušenosti, tak ti budou vždycky chtít pracovat, protože budou mít ty zkušenosti a budou chtít si vydělat víc, aby mohli fungovat. Mám jednu připomínku k tomu, a třeba já. Jsou věci, které se nedozvíte, to je zkušenost věcí, jsou věci, které se nedozvíte, kdybyste se rozkrájeli, dokud tě nevyzkoušíte. Přesně tak. Čili to by se muselo nějak lokálně vyzkoušet. Proto říkám třeba. A vidělo by se, kam ty trendy jdou, a možná, že by se ukázalo, že je to dobrý. Ale takhle natvrdo, jako říct, to bude dobrý, buďme klidní, to bych se docela obával. Neříkám. Ještě, pane kolego, když jste tohle řekl, zkoušet, tak by normálně třeba do toho zákona, že to zkoušíme na 2 roky. A jestli se to ověří nebo osvědčí nebo neosvědčí, to je jedna. A druhá věc, která je naprosto základní, tady bylo kolikrát řečeno vůbec globál, že na změnu nějakého systému stačí 10 let, ale na udržení toho systému potřebujete dalších 100 let. Protože se mezi tím to řekl, kde si se říkal, že odložíš vodňopou, pobouští 40 let, kvůli tomu vící palibrací, to je málo, 40 let je málo. Ale jde o to, že my potřebujeme vzdělávat lidi, tam jde o to vlastně už od školství, vlastně revidovat celý školství ohledně toho, co se ty děti učí, jaký principy, jaký hodnoty, co se těm dává do domy. Teď se asi řeší, že by se obnovilo náboženství. Budíš, ale bude se učit všechno náboženství, ne jenom jedno. Náboženství nemá ve státě co dělat. Náboženství je ryze soukromá záležitost. Nebráníme mu, je to v pořádku. Náboženství má své kladné rysy, ale zahlcovat studentky a žáčky všemi náboženstvími, které budou stovky, je nesmysl. To je právě ten rozdíl, co já odsuzuju na našem školském systému, že vlastně vás, nebo vás, děti nutí učit se všechno na spamě. Vlastně u nás dějiny literatura není literatura, ale dějiny literatury, a vy jste povědět si to pamatovat na spamě. A spousta takového nesmyslu. Dějiny se mají vyprávět. A někdo se, koho bude zajímat, ten se tím štětečkem bude zalejovat. Že? Prostě, proto to musí být v konkurenci. A proto nauka náboženství. Školství musí být taky v konkurenci. A proto to má být jenom informativní. To je prostě jako dějiny. Tohle ta část mají být ty dálky jako rozdělení na to, co je vlastně jako povinný umět znát. A pak je to, co vlastně se má pouze vyprávět jako příběh. Navrhuji, abychom se dostali dál, abyste, řekněme, abyste vymyslel pár věc, nebo článk, že ústava se skládá z články, které by toto nějakým způsobem zajistili v ústavě tak, aby následné zákony dopadly na úrovnou půdu a fungovaly tak, jak se představuje. To jste taky spolupůvícem. Mají být pouze sepsaná pravidla slušného chování v morální společnosti. Víceméně ano, souhlasím, ale dneska už jsou třeba technický zákon některý. Ale je, ano, to jsou specifické a proto jsem navrhoval tu databázi a dokonce nad ní ještě program, kterým se říká expertní systém. A to je vlastně věc, která dokáže ten program, který umí zpracovat ty data tak, že umožňuje nebo vylepšuje právní předvídatelnost i lajku. To znamená, to by bylo veřejně přístupný. A kdyby měl někdo nějaký právní problém, tak jednak by mu ten program vysypal zákony, které se toho týkají jenom. A protože byl tvrdý zákaz přílepku a tak dále, však do toho kříže, tak by to bylo jasná množina zákonů. A pak by ten člověk mohl vytvořit dotaz, ten expertní systém by odpověděl, že z pravděpodobnosti 85%
je výsledek soudních přepravy. Takové expertní systémy mají v medicíně, kde je databáze léků, databáze diagnóz a ničeho všeho. A i když lékaři jsou samozřejmě tím posledním garantem, který takhle to bude, tak oni to jsou takový expertní připomínači, aby se na něco nezapomnělo. Protože třeba u nás v České republice nejsou běžný tropické nemoci, a když se sem dostanou lidi, kteří tropickými nemocemi mohou trpět, tak ten expertní systém těm lékařům připomene, pozor, pozor, mohla by to být tato nemoc, která u nás není obvyklá, tak dále. To je, jak to funguje v tom zdravotnictví, a takhle by to mohlo fungovat i v právu, protože skutečně to, že máme nepředvídatelnost v podstatě práva, je tragédie. Pardon, ještě Patrik se hlásil. No, já jsem chtěl reagovat na ten nepodmíněný příjem, ale v podstatě, ať se dostaneme dál. Jo, dobře. Tak já jenom taky krátký věci. Chtěme. Trochu pořadí. Tak já jenom takovou krátkou vzpomínku, jako moje filozofie je ta, že ono v tom státě vlastně platí, že kdo pracuje, ať už dělá jakoukoliv práci, protože všechny jsou potřebné, tak by mu to mělo stačit na slušný život. Ano. Prostě je uklízečka, dělá to dobře, tak ne, aby si hledala 10 dalších prací, aby si žila rodinu. A nikdy nemůže existovat, aby ten, kdo se válí celý život na podpoře, byl na tom líp. Počítal jsem mu důchod z celostátního průměru, zatímco když se odvádí jednou do práce, tak má důchod spočítaný ze své mizerné mzdy. To je nemorální a tohle vím. Tak já přece jenom zareaguju. Jednak tady dochází k tomu, že se plete nepodmíněný příjem se sociálníma dávkama. Potom jsem chtěl říct, že bychom měli reagovat na problémy, které přichází už teď a přijdou. Uvědomte si, že prostě není možné, aby všichni, kteří chcou pracovat, pracovali. Protože stejně jako v zemědělství dneska pracuje asi 3% lidí, stačí to na uživení 100%, dokonce ještě víc. Tak úplně stejně to s tím, jak se zlepšují technologie, vypadá v průmyslu a všude jinde. A služby nás nezachrání, nemůžou být úplně všichni, když tak dneska vypadá daňový poradci nebo něco takového. Prostě lidi nebudou pracovat. Kdo je nás Já se pohybuju v průmyslu, jezdím po velkých firmách a v každé velké firmě je požadavek na lidi a ty lidi nejsou. A to už bychom mohli zase zabrousit do toho školství. Ano, ale nemáte pravdu v tom, že kdo chce pracovat, tu práci nenajde. Hod nenajde třeba ve svém oboru. Já vám něco řeknu. Já jsem to ještě nedokončil. Jenom ono to má spojitost s tím systémem, v kterém žijeme, tím bankovním a tak podobně, tady tohle to je v podstatě ten nepodmíněný příjem, myslím. Vznikl tady v těch nadnárodních, řekněme, pravicových kruzích jako řešení tady téhleté situace, protože banky potřebují emitovat peníze, potřebují je doslova rozdávat, aby fungovala ekonomika tohohle typu, v jakém dneska žijeme, tím myslím celý svět v podstatě. A tady tenhle ten systém, tady řeší tenhle ten problém, že není dostatek práce, protože když víc lidí pracuje, vyrobí víc hodnoty, kterou si ale nemá kdo koupit, protože už je zahlcený prostě úplně všechno. Takže se vymýšlí momentálně nový systémy. Tohle je jeden z nich, který řeší kromě toho ještě taky to, že sociální dávky, když už se to smíchá, tak jejich provoz na úrovni státu je strašně drahý, protože se každý udává něco jiného. Takže když by se škrtl celý tady ten systém rozdávání sociálních dávek a nahradil se nepodmíněným příjmem, tak se ušetří i v rámci České republiky nějaké určité procento, já nevím, z hlavy si to nepamatuju, ale poměrně značná částka, která zase se projeví v tom, že státní rozpočet může být buď menší, nebo se to může použít na něco dalšího. Těch věcí je víc, určitě ale se nedá, jak se to říkám, jednak uvažovat o tom, že by všichni vůbec mohli pracovat a že by to bylo výhodné pro všechny, bylo by to krajně nevýhodné. A jednak taky se nedá uvažovat o tom, nebo míchat ten nepodmíněný systém se sociálníma dávkami. Představte, že nepodmíněný příjem je pro každého, to znamená od těch nejchudších až po ty nejbohatší, takže vy vyděláváte 120 000 měsíčně, kdyby to byly dávky v naturálích, tak by vám teda přišel navíc ještě domů každý měsíc pytel brambor. Jo, to je prostě pitomost, takže tohle je potřeba brát jiným prizmatem. Je tady taková předpoklad určitý, který zdá se funguje, protože na světě jsou systémy, kdy
nepodmíněný příjem už desetiletí funguje, to například v oceánii stát Nauru, kde prostě udělali občané se státem jednoduchou smlouvu, že v podstatě nebudou mít nic, včetně armády, ale kompletně celé HDP nebo to, co vytvoří, tak se rozdělí podle toho, kolik je tam občanů, na každého připadne určitá část. Funguje to svým způsobem jako nepodmíněný příjem. Nevím, není to moc, je to malý stát. Ale o to nejde. Pak jsou tady psychologicky studie na to, o tom, že to není tak, že by lidi si jenom lehli a nic nedělali. Mělo by to fungovat podle všech studií, které zatím proběhly tím způsobem, že by lidi ale dělali práci, kterou chtějí dělat a ne tu, kterou jsou nuceni dělat. Což mimochodem teda já osobně si myslím, že my jsme toho příkladem, jak tady jsme, protože to v podstatě každý aktivista, který dělá něco mimo svoje zaměstnání, tak vlastně něco takového vykonává. Takže si představte, vy byste určitě, když byste měli peníze, ať už je to nepodmíněný příjem, anebo dividendy z nějakého majetku, což funguje úplně stejně, tak si byste určitě nepřestali dělat to, co děláte, třeba zrovna teď tady na téhleté schůzi. Možná byste nedělali to, za co dostáváte výplatu, ale tohle to byste dělali určitě dál, možná líp, protože byste se tomu mohli věnovat mnohem. Můžu k tomu krátko poznámku? Určitě. Nevím, jestli jste si všimli jednoho fenoménu, který mi připadá tragický. Lidi, kteří už někde zaměstnaní jsou nebo podnikají, tak stráví v práci ne 8 hodin, ale třeba 10-12. Možná i víc. Proč? Protože jsou čím dál víc zdušený a honěný. Stres. S obrovským stresem. A ty nároky se na ně neustále zvyšují a utahují se šrouby, místo toho, aby, když teda nemáme práci pro druhý, tak aby se zkrátila třeba pracovní doba. Dneska je to tak, že podepíšete smlouvu, že sice máte 8-hodinovou pracovní dobu, ale máte povinnost, nebo nezaplatí vám, já nevím, 300 hodin za rok, protože to patří k tomu, že vy jste ten kancelářský in-ghost a vy tam nemůžete zůstat a stvrdnout. Čili dneska se stává to, že ti, co něco umějí, nebo jsou pro tu firmu výhodný, tak ty jsou drastickým způsobem přetěžovaný. A ještě se ta firma doplňuje úředníky v podstatě, který brání tu firmu proti státní byrokracii. A na tyhle ty lidi, na ten stát a na ty byrokraty uvnitř té firmy musí vydělat dělníci, technici, inženýři. A ty jsou před zhroucení. To se vám líbí? Mně ne. Takový specifikum je stavebnictví. Já jsem tesař a pracuju. O nějaké pracovní době se vůbec nedá hovořit. Jedete na úkol, takzvaný. To znamená, že prostě vy tam dostanete práci a ty si udělej, jak chceš. To taky není pravda. Oni vás nutí termínama ještě. Jo? Takže dnes já vám můžu říct, že českého tesaře na stavbě neotkáte. To jsou Ukrajinci, Rumuni, Bulhaři, Moldavci, ale českýho Slováci, ale českýho tesaře nepotkáte na stavbě. To jsem měl zároveň v úmyslu, který kolega říkal, co já měl třeba TCP a tady poměrně nedaleko, tak tam vlastně dostali jenom prázdniny, takže budu do toho vlastně zaměstnávat lidi, jenomže tam je 60% lidí, Vietnamců, Poláků, Slováků a něco všechno. Jo, to samý Tesco, že jo, to jsou to lidi, kteří dělali miliardy, dávají minimální mzdy zaměstnancům. Mají tam na částečný úvazky a ještě tam polovina není ani Čechů. Dobrá, já bych rád podotkl jednu věc, že jsme se dostali příliš k ekonomice. A my tady řešíme politiku. Já se můžu vrátit k ústavě, mám tady přímo body, co jsme říkali, tak až bude chuť, tak můžu tady. Prosím, raději ty politické věci, protože ekonomické záležitosti jsou tak náročné a tak náročné na odbornost, na vzdělání zkušeností, že proto tady, myslím, není dostatek prostoru, i když je to důležité samozřejmě. To je doplně, jo? Politice, dejme tomu, kdykoliv, kdokoliv odvolatelné. Já jsem za, ale... Ve veřejných službách. Tak, jasně, ale mě by zajímalo, to říkám, já jsem fakt tesař a spoustě věcí, to tady od vás slyším, jsou pro mě úžasné. Naprosto úžasný, to, co jsi řekl ty a je tady kolega, fakt mě to strašně líbí. Ale odvolatelný jakým způsobem? Jak docílit? Protože občané odvolávat někoho, o kom vlastně, rozumíte mě, někomu se, já nevím tady... Způsob jiný, referendum například. No dobře, ale furt odvolávat... To znamená to, že budeme běhat někde z krabicí od banánu. To samozřejmě. Dobře, ale jak ty vidíte, já nevím, kolik lidí,
kdy, jak, s jakým, proč ho odvolat, jakým způsobem. To řeší ten projekt IVPR. Nevím, jestli jste to četl. Ne, ne. Aha. Jen dělá to odpověď, můžu? Jo, můžeš. Z toho regionu. Lidé si zvolí zastupitele a ten zastupitel je neodvolatelný. Tak jak poslanec nebo senátor. Současný rovina. Když se ten zastupitel nepovede, a nám se třeba zastupitelstvu jedna dáma nepovedla, která nedělala nic, než škodila, opravdu škodila proto tomu celý kolektivu, a strávili jsme spoustu času u soudu, u policie, zbytečně, naprosto zbytečně, tak to je to, co ten jen ta řeší. Odvolatelnost kohokoliv a kdykoliv. To znamená, že ten starosta se nepovedl a ty jednotliví občané s tím nejsou spokojení s tvojí prací, tak ho prostě odvolají. Teď něco takového neexistuje. Starost může odvolat jedině zastupitelstvo a zvolí si ze svého středu někoho jiného. Jiný od starostu. A já se ptám, proč zde nemáme takovou demokracii, aby ten starosta, hejtman, byl volený přímo. A můžu říct, že asi 35% starostů, těm se nelíbí přímá volba starostů. A 65% starostů se líbí přímá volba starostů. Proč? Protože těch 45% vzniklo jinou cestou. Jasně. To znamená, ne to, že by se ten starosta opravdu chtěl ucházet o místo starosty, ale by ho zvolil, ty si na to netroufnou, ale v rámci těch posledních koaličních, to tady všichni vidíte v Praze a tak dále, jednání se stane starostou někdo úplně jiný, který tam nemá co dělat. Tady k tomu by možná přímá volba starostů, přímá volba každého a odvolatelného. To je úplně v obcích, tam nebo... To je úplně stejný, ale naprosto stejný. To tak, že já nevím tady nějaký ministr a ten se znelíbí. Komu? Ale to je přesně ono, komu se znelíbí, kolika ti lidem se znelíbí. V tom projektu IVPR, to je popsaný, já vám to pošlu, a tam se to všechno odehrává právě v tom projektu IVPR. Ale vy to máte vymyšlené. A tam se v podstatě občané mezi sebou domluví, oni řeknou, že ten a ten ministr, třeba nebo prezident, udělá to a to. Neznamená to, že to je pravda, že ostatní lidi se to začnou ověřovat a tak dále. O toho jsou taky média a podobně, a média mají velmi silný spolupráci, protože to je jeden z pilířů, že demokracie lepší pozor. To by mělo být úplně jinak. A potom, když se ukáže, že je to pravda, že to jedno udání občana je pravdivé, tak se k němu přijde i ostatní, a když je těch hlasů dostatek, tak ho odvolají. A když se ukáže, že je to jenom křivý naštění, tak se tomu člověku vysměl, prezident dá prezident, ministr dá ministr. Pár vteřin jenom. Tady bych zapojil Zdenka Ponerta, ten má k tomu poměrně zajímavé myšlenky, jak na volení. Kde ho máme? Zdenek Ponert nebyl pozván. Dobře, nevadí. Já teda se přiznám. Ale všechno, co jste dostali tím, neříkám, že to je správně, co říká, ale jenom bych ho pozval, aby k tomu mohl dát své myšlenky k této věci. Já teda jo, tak všechno, co jsem přepsal, je volně šířitelný. Jestli můžu ke Zdenkovi Ponertovi, slyšel jsem ho několikrát hovořit, slyšel jsem jeho stanoviska a já teda vás před ním varuju. Zdiskredituje nás všecky. Zdenek Ponert. Jeho myšlenky jsou správně, ale on vždycky pochopil na tohle tolik pomáčky, že by to slyšelo tři věty. To řekne 30 srání. Já bych chtěl jenom, protože jsem jeden z organizátorů tady toho sezení a dávali jsme dokupy, koho pozvem, koho nepozvem. A Zdenek Ponertu nebyl pozván právě z toho důvodu, že by z toho tady nadělal prostě bramboračku. Ale šílenou. Ano. Já jenom chci říct, já nemluvím, neřeším Zdenka Ponerta jako člověka, řeším myšlenku, kterou Zdenek Ponert dělá. Neříkám, netvrdím, že Zdenek Ponert nemůže mít dobrý názor. Ale něco Zdenek Ponert vymakaného, promyšlenýho jako celé. Mně se poměrně líbí ta možnost takzvaný před volby. Jo? Já nemůžu o tom mluvit, protože to nevím, líbí to řekl on, proto ale je to sepsaný někde? Měl by to mít sepsaný. Já jsem mu přímo pokládal v Interforu dotazy, na který zatím neodpověděl, tak doufám, že se někdy připojí odpoví. Dobře. Je tam, jak jsem říkal na začátku, všichni předvolba, ta přímá volitelnost to s tím souvisí. Předvolba znamená to, že třeba někteří lidi mají skupinu, ve které mají nějakého člověka, který se něčím zabývá. A ty lidi v té skupině by mohli rovnou toho člověka předvolit, aniž by se ho na cokoliv ptali. A pak by za ním přišli a řekli by si tomu, hele, my si myslíme, že tomu rozumíš,
tady je 300 hlasů a už je má. To je pořád. A můžeš začít. To není problém. To není nikde v ústavě zakázané. V ústavě nejsou zakázané ani z politické strany, ani hnutí, ale jsou tam koncipovaný jako fankluby svých kandidátů. Což je důležité. Za prvé, žádný prachy z rozpočtu, protože jsou to zájmový sport, takže ani korun. Peníze pro strany a hnutí jedního občanů a do nějakého limitu. Kolem 1000 korun nic ne. V podstatě nějakým procentem k průměrnému platu by to mělo být. A od jednoho občana jednou za rok víc, ani flok. Žádný peníze z rozpočtu. To znamená, kdo bude opravdu nadšen nějakou myšlenkou, tak bude v politické straně bezbřehého práví třeba a bude podporovat nějakého kandidáta a bude pro něj pracovat. Peníze může získat jedině od toho kandidáta, protože ten kandidát jedině může dostávat peníze od občanů, od nikoho jiného, od žádných firem, od nějakých sponzorů neznámých neexistuje a tak dále. A tím, že se ta volební kampaň v podstatě přenese do toho IVPR, do té elektronické podoby, tak pak není možný v tom dělat žádný triky, protože to je program, že jo, počítačový, který to pohlídá. Samozřejmě bude spousta oponentů, který budou říkat, všechno jde hacknout, to vyhráme. Moje odpověď jako inženýra kybernetika je ne. Jsou systémy, které nelze. Je to takzvaný harvardský typ počítače, kde je oddělená paměť dat a paměť programu. Tam se prostě do programu nikdo, kdo nemá fyzický přístup k tomu počítači, k tomu serveru, nedostane, kdyby se rozkrájel. A když budeme mít takový počítače 3 nebo 5 nějaký větší číslo a budou fungovat takzvané vzájemné supervizi, tak jakmile se nějaký počítač takzvaný zvládne, tak ty ostatní to poznají, protože oni mají všichni stejný vstupní data a vysílají stejný výstupní data. A když se zjistí, že někdo z nich má jiný výstupní data, tak mu projeví ty ostatní nedůvěru, vyřadí ho, spustí se veliký alarm a naběhnou horší programátoři a technici, kteří to vědí pořád. Čili pozor, ten systém se nedá hacknout, když je to harvardský typ počítačů. Náš současný fond máme si samozřejmě hacknout, to je problém. Můžeme se dopadit? Ano. To, co říká Jenda, ve vztahu k tomu, kdo by mohl přispívat finančně na nějakou kampaň, tak to je zcela zásadní. Protože většina těch politických stran si na tom založili podnikatelský projekt. Ono totiž se to plně zafinancuje. Babiš říká, že dá do kampaně 100 milionů a tak je dal. Ale bude jít zpátky. A pak si nechá zaplatit zpátky. Z toho, co ta strana získala, tak všecko si nechal zaplatit zpět. Tvrdil, že tam nechal nějakých 20 milionů korun. Já to nevím, jestli to udělal, ale vím, že nás seznámil s jedním, když už bylo hodně po volbách, ještě mě dlužíte 60 milionů. Takže podnikatelský projekt, tomu chce jen dát tím svým způsobem zabránit, aby tam ty finanční prostředky nemohly vzniknout. Naprostá transparence a také. Tak nemůžou být strachy, ale síla idejí. A o to nám jde. My chceme přirozené autority. My si zvolíme lidi, kteří na nás působí důvěry hodně a jsou nám přirozenými autoritami. Prostě je bereme vážně, protože se málo lidí míří, jsou moudří a tak dále, tak jsou přesně ti lidé, kteří by měli pracovat v našich veřejných službách. To jsou spontánní autority, přirozené autority. Vnucená autorita je ten, kdo vám přiloží brokovnici v obliči a řekne, bude po mé. Co možný, že bude, pokud ho včas nezabijete. No, ona teďka autorita je tím, že vlastně nám nutí Česká televize, mediální vůbec tohle, že my to potřebujeme. Proto je to ten pilíř další, jo? I to jsou veřejná služba informací. Jasně, já bych teď úplně odbočil tady od tohohle tématu. Souvisí, mě by zajímal váš názor na to, jak tohle všechno vlastně docílit. Ano, to je druhé téma. To bude druhý téma, já bych teďko nejdu. Uděláme přestávečku, jestli všichni souhlasíte. Já ještě akorát tady, co narodil ten 8, jestli můžu, a tady se divil. To bych taky teďka ještě nepublikoval klidně samostatně. Nezapomeňte to, udělejte si poznámky, uděláme pauzičku, jo, jenom. Jo.